Je pravda, že Zbyněk obětavě všechno chystá vždycky. Dělá to tady už leta, páně, divadlo pod čarou, už symbol takový. Pamatuju si, jedna z těch přednášek byla taková, že to bylo narvaný přes 300 lidí. Stáli tady všichni byli nadšený, horko tady bylo krásný. Omdlévalo se tady málem, špatně se to větralo, bylo to super. Dneska to bude trošičku zase jinak. Já právě jsem chtěl říct, to je zajímavá věc. Já jako vlastně takový ten, kdo tady trošičku něco uvádí, tak já získávám čas trošku pro Pierra, protože Pierre je takový vlastně starý poctivák v tom smyslu, že když se má na tu přednášku koncentrovat, tak je úplně super, když si tam něco prožívá, něco si to tam skládá, zachytává, co se tady děje, a vlastně je lepší, když mu dáme ten čas, on si tam bude pěkně vzadu něco chystat v hlavě. A já tady mám teoreticky, vlastně, já jsem nad tím přemýšlel, my jsme včera byli v Jičíně a já jsem to tam všechno úmyslně trošku dělal tak jako na přeskáčku, jo? Aby se ta hlava vlastně povypínala, protože dneska to je o srdci. Hlava by to všechno chtěla uspořádaně. Jo, tak pěkně začátek, tak čím začneme, že jo, kdo to uvede a tak dále. A říká se, že ten první, kdo přichází vlastně, nebo ta předkapela, před tou skutečnou kapelou je taková, tak to protrpíme, oni tam něco zahrajou oši. A dobrý, už jako Ježíš, ještě další písnička, další keci, kdy už ten Milan půjde pryč prostě. No jo, a ono se říká, že má ta předkapela za úkol naladit to obecenstvo na to, co bude. To já neumím. Takže prosím vás, tady se čeká na mě, až já budu naladěný. Takže vlastně vás prosím o takovýto strpení, protože ve chvíli, kdy já jsem naladěný, vidíte, co mi dělá mikrofon, tak kdy já jsem naladěný, tak pak pouštíme Pierra. Proto vlastně Pierre jednou říkal, nerozčilujte Milana, o to díl bude mluvit. Tak to se mně tak jako líbí. Ne, já to říkám proto, že vlastně se mi líbí, že nabírají všechny ty přednášky a ty setkání takovou tu čím dál tím víc lidský charakter. Že si to pamatuju před léty, byly přednášky, kdy bylo třeba naprostá většina, nebo dokonce někdy úplně jenom ženy. Dneska už se nachází takový odvážlivci, ty chlapi, že už chodí s nima. Ti, kteří jsou tady povinně, tak těch už ubejvá, doufám, jo. A tak podobně, jo, proměňuje se to. A myslím si, že na základě toho, co pozoruju v přírodě, mezi lidma a zvířatama, jak máte ty videa, jak zvířata pomáhají, že jo, teda lidi pomáhají zvířatům, přiběhne liška, flašku na hlavě, jo, a člověk jí pomůže, ryba připlave, plná všech těch vlasců a podobně, lidi jim to odřežou, že ty zvířata začínají důvěřovat lidem, a to znamená pro mě, že lidi už nevyzařujou jenom tu energii toho, že by je chtěli sežrát, predátor a tak dál a využít. A líbí se mi, že třeba tady poblíž bydlí pan Koc, doufám, že to není vlastně troufalost, když takhle o něm budu mluvit, on je včelař a dělá to s těma včelkama tak, aby těm včelkám bylo dobře. Je to taková ta domluva, je to taková ta mírnost. A není to o tom vydrancovat ty včelky, aby snesly co nejvíc toho medu a on jim to sebere a nahradí to všechno cukrem a já nevím co všechno, ale dělá to tak, aby ten med od nich byl dobrý a aby těm včelkám bylo dobře. To mi přijde přesně ta cesta, kterou přicházíme teď, nebo se kterou my přicházíme zpět k té přírodě, k těm zvířatům, a ty zvířata to oceňují, nějak to cítí a vypadá to, že to začíná nějak fungovat. Jo? A to si myslím právě, že je tím, že se začíná víc člověk otevírat tomu, co je přirozené, co je příjemné, přesně tak. A právě třeba děti, jo? Tam mám dceru a ta vlastně má ani ne 8 měsíců, ale to je trenérka. Jo? Ona vlastně, když si něco usmyslí, že to tak bude, tak to dá jasně najevo a nediskutuje o tom. Ale není to tak, že by buzerovala. Ona to chce poznat. A když já vlastně to pozoruju, tak si říkám, no jo, ona zve, vlastně to miminko zve tu maminku, tatínka a ty ostatní do toho svýho světa. Já něco nějak vnímám, zajímá mě to, čím je ten člověk přirozenější a víc v klidu, čím víc dělá takovou tu, jak bych to řekl, tak čím víc to je přirozené, ta komunikace s ní, tím víc
ona na to reaguje radostí. Ve chvíli, kdy jsme potkali kamarádku, která byla... Tak ona vlastně byla, Eliška, potom po 20 minutách vyřízená a my jsme se z toho celého dostávali taky asi hodinu. Jo? Potkali jsme prostě kamarádku, která jela a furt ten biznis, peníze a takovéhle věci. A Eliška se furt jenom víc a víc zatahovala a pak se z toho dlouho dostávala. Takže já jsem rád, že ty zvířata i ty děti nám umožňují, to, on Zběněk to tady trošku započal, že vlastně je to na nás, co si s tím uděláme, a mně se líbí, že mám vlastně, že můžu mít, mám tu čest vlastně, nebo tu výsadu dokonce, že mám kamaráda, který právě to srdce otevřený má, má ho laskavý a budu mluvit potiše, aby toho tolik neslyšel. A on vlastně je to jeden z lidí, kteří fakt vnímají, se kterým, za kterým když přijdu, tak čím jsem já otevřenější, tím líp to funguje. Protože když já přijdu a hraju nějakou hru, tak to můžu hrát někde, v nějakých firmách a podobně. Ale nefunguje to. To není tak, že jemu by to vadilo. Jemu to nevadí, ale zjistil jsem, že čím já jsem pravdivější v tom, co tam přináším, v tom, co sděluju, já se na něm trénuju prostě, jak by to mělo být se ženskou. Protože představte si, že ten chlap by přišel domů a řekl by pravdu. Snesou to ty holky všechno doma, nebo jak to jako je, jo, si říkám. Ale on jo, to je v pohodě. A přistihl jsem se mnohokrát při tom, že kdybych mu řekl ještě i tohleto, no ale to už je teda jako přes čáru. No a pak jsem to za čas jako řekl, a on jasně, v pohodě, no dítě jo, takhle to jako... A už jsem se dostával dál sám v sobě. To znamená, ta otevřenost a ta propojenost bez toho soudu, ale fakt tím přijímáním, je fakt fantastická. A teď si představte, že takovýhle člověk napíše knížky. Jak jsem říkal, jo, ty knihy nejsou na prodej, jo, to my jenom tady ukazujeme, jak nádherný knihovničky máme, jaký barvy to jsou hezký, jak se to k sobě všechno pěkně hodí a tak. Takže já vlastně, protože mě fakt jako už nebaví vlastně se vysvětlovat některým lidem, kteří mě říkají, já jsem to pozoroval, já jsem si vás pak jako, to je marketing, to je neuvěřitelný, prostě. Tak se mu říká, to je jediný, co já neumím. A on říká, proč je, jak to, teď to je takový úplně, já vám to úplně věřím. Já jsem říkal, no tak to je proto, že to říkám vlastně ze sebe, že jo. Nechci říkat ty debilní slova od srdce, nebo takový ty věci, to jsou takový keci. Ale tak, jak to cítím, tak to říkám. A v tu chvíli jsme ale v jiné situaci, protože já nepotřebuji nic předstírat. Jo? A vy si vyberete, co z toho si vezmete a jak se zachováte. To je ta nová doba. To je to, co si myslím, že se tady právě učíme. A ideální by bylo, kdyby jsme byli potom takhle otevření i vůči dětem. Že? I vůči těm ženám, protože víte co, ona ta žena čím víc tlačí, tím víc chlap se schovává a tím víc mlží. To je jednoduchý, že jo? To samý, a já mluvím za chlapa, protože jak můžu mluvit za ženy, že jo? Takže pokud se ženám zdá, že trošičku tlačím do těch žen, tak jak mám tlačit do chlapů? My víme, co jsme zač, že jo, chlapi? Co jsme za zvířata a tak dále. Ale je pravda, že čím víc odvahy se do toho dá, do toho skutečného života, do toho přemýšlení, tím víc se začne projevovat to v nás, si začneme uvědomovat, že jo, co nás brzdí. A teď si představte, že vezmete knížku napsanou člověkem, který už něco prošel a něco uviděl. Já když jsem se vžil nedávno ve vaně do role, nebo do role, spíš do toho Pěra, že třeba cestu, já si ji vezmu do ruky, já o tom mluvím, já to rád takhle pěkně držím, tak když ji psal někdy v 90. letech, a napsal tam, že tady se vlastně jako doteď žilo v takové chráněné zoologické zahradě, taková prostě, že o nás bylo postaráno, ten systém byl jiný a tak dále. Pak se otevřela ta zoologická zahrada, lidi si mysleli, že najdou svobodu, ale tam už čekali ti predátoři, jo, kteří si to začali všechno rozebírat a tak dále, trhat nás na kusy, ať už v jakýmkoliv smyslu, nemyslím jenom v tom materiálním. A nějakým způsobem nás zahrnuli novým světem, reklama a tak dále. No a vlastně jsem si uvědomil, že při čtení těch knih se nám může stát, to jsem říkal včera v Jíčíně,
že se dostaneme za tu oponu. Můžeme si to představit, já jsem si to právě říkal, já jsem teď měl pár takových snů nebo vizí, kdy jsem si říkal, jak to mají lidi, kteří pořád chodí do divadla, do hlediště, ale pak se zatáhne ta opona, ale oni neví, co se tam potom už odehrává dál, co ti herci a tak dál. A už vůbec, jak to je vlastně s tím světem, jak to je s tou prozřetelností, s tím osudem, pořád se na něco ptáme. Ale ty odpovědi máme hodně v sobě skrytý, že jo? A ve chvíli, kdy já čtu ty knihy, tak dostávám hromadu otázek. Vyvstávají mi v prvé řadě otázky. Když jsem četl Den svatého Ignora, který na rozdíl od Cesty, když už teda mám v ruce novela, která doporučuju, ale to neberte vážně, doporučuju to přečíst na jeden nádech, jo? Protože se tam ponoříte. Je to takový, jako kdybyste vlastně byli fakt v nějaké jízdě a odešli z toho kina, že si to dokoukáte zítra zase, jo? Nebo tak. To dělají ty seriály, proto ty seriály často jsou velmi povrchní. Ale nemusí to tak být, ale je to tak často daný, jako, že se do toho nestihnete ani zahloubat a už je konec. Ale pokud se v té knize opravdu jako vykoupete, tak nutně musí vyvstat spousta otázek v člověku, protože Pierre tam vlastně vypráví nějakou dějovou linku, dějou se tam nějaké věci, cestuje se do minulosti s dědečkem, jo? Cestuje se do budoucnosti, jsou tam jiné světy a tak dále. Co ten člověk zažije vlastně, když ten člověk zažívá něco tam, co zažívám potom já? A jedou jedna otázka za druhou, pak tady máme ještě Den svatého Ignora, mě pořád padá ten mikrofon, to je možná dobře. Pak tady máme Den svatého Ignora, což je román, který vlastně před ním vlastně jsem dlouho varovával, protože je náročný na čtení. Ale je náročný na čtení proč? Protože právě vyvstává spousta otázek, když to někdo čte. Teď jsme o tom mluvili včera s Pierrem v autě, že je velmi zajímavý, že když se přečte odstavec, tak ten odstavec je ucelený obraz. Vy se tam vlastně něco dovíte, něco se stane a pokud ten obraz ve vás vyvolá něco, čím začnete reagovat a začnete si do toho cpát svoje věci a začnete číst další odstavce, tak to nedává smysl. Takhle jsem to měl já. Až jsem zastavil co nejvíc těch vnitřních komentářů a začal jsem prožívat tento příběh, tak začalo to správné prožívání toho, co tam je. A věřím tomu, že další čtení bude zase úplně někde jinde, protože když náhodně tu knihu otevírám, včetně té cesty, jo, tak tam některé kapitolky téměř nepoznávám a rozhodně bych věřil tomu, že je tam Pierre dopisuje dodatečně nějakým trikem, protože opravdu knížka od knížky je to zázrak v tom smyslu, že otevřu psychologii souhlasu, platnost lidské výpovědi a už je to strašný, že? A přitom to je jedna z nejlepších knih pro ty, kteří se chtějí nějakým způsobem zorientovat v tom, co se okolo nás děje. Ta psychologie souhlasu byla vydaná dávno, lidi o ní nejevili moc zájem, protože to působilo dojmem učebnice. A Pierre, když jsme ji vydávali nedávno, tak říkal, vydáme ji tak, že k ní dám předmluvu takovou, jako kapitolku navíc. Ta kapitolka mluví o tom, co se to vlastně dneska děje, co se stalo během těch let. A popisuje naši společnost za posledních 10-15 let, co se tady vlastně jako proměňuje. Je to neuvěřitelné. A pro ty, kteří by měli zájem, tak si to přečtěte rovnou tady, je to pár stránek, nekupujte to. A ti odvážnější, vždycky říkám, ti to vytrhnou v klidu a vezmou si to domů a učujte si to. Je to pár stránek, krásný. Potom tady máme další věc a to je Indeos. A ta je ve dvou exemplářích. Vy to asi znáte, ten příběh, jo? Ale pro ty, co to neznají. Malá a nečitelná, ale kouzelná. Velká, barevná, krásně čitelná, ale těžká a drahá. Jo? Tak a teď jak? Jo? Každý jak si zváží, nakoukněte do toho, protože Indeos je podle mě popisem toho, co se děje za tou oponou, když opouštíme tento svět z jakýhokoliv důvodu. Jo?
Chlapík spáchá sebevraždu, protože to doma už nemůže s tou krávou vydržet. Siréna, prostě zrůda, jak tomu každý může říkat, jak chce, to je jedno. Tak, jak to vždycky vidíme, ono to tak nemusí vůbec bejt, ta ženská může být zlatá, ale prostě chlap to tak prožívá, protože je mimo, že jo, samozřejmě. A jde a spáchá sebevraždu a začne se odvíjet ten děj za tou oponou. To není jenom tak jako tunel, aha, jo, a nějaký tyhle ty. A jde o to, že když člověk přičichne k tomuto vrstevnatému světu, že kdyby vám to teď někdo začal říkat, hele, pak když zemřeš, nebo když máš klinickou smrt, tak hele, to není tak jako hop, hop, hop a nic. Ono tam narazíš na spoustu bytostí, na spoustu různých situací a můžeš vést rozhovory. Budeš stát sám před sebou. Budeš sám vlastně vystavený tomu, aby si sám sobě zdůvodnil, co si to tady dělal a podobně. Pro mě je neuvěřitelná věc, protože rozhovor se sluncem pro mě je parádní zážitek ve vaně. Jo? Když se ve vaně koupete a odstnete se prostě úplně někde jinde a ta koupel v tom slunci je tak mocná, že už se vlastně v životě nedokážete podívat na sebe těma starýma očima, ale už vidíte ten průser, který můžete klidně žít dál a ten průser házet na svý děti a na lidi okolo sebe. To je velká síla. Pierre tady v té knize píše, že to světlo, kam člověk odchází v tom tunelu, je teprve první fáze. Říká, to by mohlo být to slunce, ne? To by mohly být ty lázně. To by bylo první, co zhojí a pohladí tu duši, když odcházíte, protože ta je tak zbídačená po tom pobytu tady na té planetě, že potřebuje jako první se vůbec sklidnit a dát dohromady, aby vůbec mohl nějak pokračovat. Tak to se mi strašně líbí, protože Pierre tady vlastně popisuje ten svět, který celý tady toto zastřešuje, je mnohem mocnější, než si umíme představit a popisuje ho tak svérázným způsobem a tak lidským na příbězích, že se opravdu setkáte s těma bytostma. Opravdu tam je ten Saturn. Já jsem se Saturnem měl leta páně od narození vlastně. Hranice. Ctít nějaký hranice, protože mi říkali, musíš ty hranice ctít. A já jsem věděl, že nemusím. Takže vzdor. Jo, 50 let vzdoru, úplně klidně. A kdybych si toto nepřečet, asi bych se nikdy nedověděl o tom, že je rozdíl tu hranici vlastně muset dodržovat anebo ji chtít respektovat. To je sakra rozdíl. Protože když najednou vidím, že tam ta hranice je pro mě, abych já věděl, kam můžu a kam nemůžu. No, mě to teda pomohlo fakt hodně. No. A tahle ta malá knížka, tu jsme vydali jako první a byl to omyl. Úplný omyl. Grafik prostě dal tak malý písmo, jak v Bibli. Jo? Je to černobílý. Obrázky černobílý. Hrůza. No, vidíte. A na e-shopu se prodává každá čtvrtá tahle ta malá. Jo? A lidi říkají, líp se mi to čte. Je to malinký, potřebuju soustředění, potřebuju koncentraci, ale když si zkouším číst tuto nebo tuto, tady se dostanu mnohem dál, tam mě baví víc. Takže každému, jak je libo, co vás unavuju docela hodně, že jo, těma knížkami. Ale jak říkám, to je o tom, kdy já budu spokojený. Abych si, jako, já se teda cítím jako kamarád Pierre, doufám, že to tak jako si můžu dovolit říct, tak mám vždycky radost, když sem přijde ten Pierre do toho sálu, aby už jako, už byste si ho nejradši, jako už ať sem jde, tak už nebudu zdržovat. Jenom chci říct, že Pierre je skvělý muzikant v tom smyslu, že hraje si na kytaru naprosto svérázným způsobem. Když jsem to pozoroval, tak vlastně jeho způsob brnkání na struny je zvláštně jiný než u normálních kytaristů. Když zpívá do toho, nebo když skládá ty písničky, hodně nad tím pracuje a potom ty slova dávají obrovský význam a já do nich pronikám léta páně. A jenom tak vám řeknu, že tady je CDčko 4 dohod, dlouho jsme ho jakoby nenabízeli. A když se na to podíváte, tak tam vlastně to je ono, ty slova těch písniček jsou skvělý už jenom proto,
že to je vlastně zároveň taková poezie, zároveň sci-fi do toho, protože tady jsou názvy, jako je, že v naší rodině to klape písnička, jo? Jo? Všichni lidi jsou moc prima, jo? Nemožné je možné a tak dále a tak dále. Dělej vše, jak umíš nejlépe a podobně. Anděl, který žije v pekle. Je to takovýto CDčko, který se kupuje, víte, jak to je takovýto médium, je to kus plastu a je to vlastně blbost to kupovat. Jo? Je lepší to někde stáhnout nebo tak, tak, ale kdyby někdo z nostalgie, já to tak dělám občas, že si něco takového beru od těch muzikantů, tak kdyby někdo náhodou chtěl takovouhle blbost udělat, tu hloupou, prostě si to někde tak vystavit nebo si to stáhnout do MP3, tak je to tady. A je to super, že se to dá poslouchat dokola a dokola. Já jsem dřív zkoušel to dávat Pierovi, když jsme jeli spolu v autě, ale to nefunguje. Funguje to mně, když jedu sám, jo? Takže tak nechci to nikomu jako tlačit. Takže já tak nějak cítím, že všechno připraveno. Pier už určitě má už má našroubováno, takže já moc děkuju za pozornost. A ještě jenom takovou technickou, jo? To vy už to znáte tady, já tady potom rozsypu peníze, vy si to začnete tady prohrabávat, budete to libovolně číst, vytrhávat stránky, které potřebujete, zaplatíte nám to, co potřebujete. My bychom byli rádi, kdyby to byly třeba 350 Kč za tu malou knížku, 600 Kč za velkou, 200 Kč za CDčko. To mi Pér vždycky klade na srdce, ať se lidi nemusí vyptávat, řekním to. 350 malá, 600 velká, 200 Kč CDčko a my jsme úplně v pohodě. A stejně ten, kdo to nebude chtít platit, ale bude si chtít odníst knížku, ukradne ji, nebude se nás na nic ptát. Kdo bude chtít ukrást ty peníze, skvělý nápad, vemte si ty peníze. A mám vždycky prosbu pro ty, co to neznají, kdyby vám to, že šlohnete tu knížku nebo ty peníze, kdyby vám to pomohlo v životě k tomu, že se dostanete dál, že vám to nějak obohatí ten život, že se vám něco otevře a že zjistíte, že díky tomu se máte líp, napište nám to. Bez podpisu, jo, bez tohleto, anonymně. A my to oslavíme, protože každý posun každého člověka velká radost. Já už cítím toho Pěra, už se to sem valí, takže já moc děkuju za pozornost a prosím o Pěra, aby přišel na pódium na přednášku. Děkuju moc. Pěr Lašes. Ještě prepněme aparaty. Já ho znovu pustím, abys měl čerstvý. Tak. Přepneme si to. To je moderní doba. Host vyhazuje číšníka. Tak. Tak dobrý večer. Bylo tady hrozba, že někdo bude i muset stát, ale mám dojem, že vás snad tolik není. Můžete se tam opřít, aspoň máte to jako v baru na stojáka. Jinak to snad většina lidí má pohodlí, což doufám, že je příjemnější, že až pak budete usínat to. Člověk usne ve stoje, tak to je nebezpečný. Já jsem, vlastně musím říct, že jsem hodně jako zvažoval tady vlastně to téma, který tady je, protože to téma je vlastně jako spletitý. Jo. Na jednu stranu je řeč o návratu k srdci, na druhou stranu je řeč o transformaci společnosti. Asi víme, předpokládám to tak, jo, že tady jsou lidi, kteří jako vnímají, co se děje v nich i jako okolo. Možná, že kteří už došli k tomu, že mezi tím zase tak velký rozdíl není. Nebo naopak, v poslední době slyším takový nářek nad tím, jak jsou ty lidi debilové, že jo? Kolik je těch debilů. A teď co s tím, jo, když člověk už je v pořádku. Ale těch debilů je furt hodně. Takže těch otázek je hodně, jo? Čistě praktických samozřejmě, jo? Protože to člověka někdy trápí, že jo? Já už jsem úplně v pohodě. No. Jsem rád, že tady máme kalibraci. Kdyby někdo náhodou potřeboval vědět, co je otevření srdce, tak tam prostě tady máme nositelku otevřeného srdce. A já mám prostě pocit, že jsou to dvě různé věci. Že pokud teda otvírám srdce a udržuju srdce otevřený, nevím, do jaký míry je pro mě významný
že se společnost, a jestli se společnost transformuje, jo, nejsem si jistý, jestli to člověka opravdu zajímá v tu chvíli, jo. Nebo, že víte co, já vždycky miluju, třeba stalo se mi několikrát, že jsem v té terapii měl třeba pár, a teď oni se dostali do nějaký fáze, kdy ona říká jemu, no víš, mě to trochu mrzí, že ty nejseš jako opravdu muž. A on říká, to já bych byl, kdyby ty jsi byla žena. A ona říká, jo, to já budu žena, až ty budeš muž. Jo. A tak si člověk říká, jo, jako, dobrý, tak já počkám, až ta společnost bude transformovaná, ne, a odevřu to srdce. Jiný zase říká, já mám srdce otevřený a společnost furt nic. Jo, že proto chci říct, že pro mě to téma, jak je postavený, je lehce matoucí. Jo, buď budu transformovat společnost, anebo budu odvírat srdce, jo, nebo prostě můžu zkusit obojí. Například právě, tak já už mám srdce otevřený a všichni ostatní nic. Jako, jo. Jestli mi rozumíte. Je to prostě složitý. Jo. A hlavně bych chtěl říct, že na tuto otázku bude úplně jinak nahlížet ego, který zřejmě bude mít spíš tenhle ten úhel pohledu, ale úplně jinak na ní se podívá právě to srdce. Jo. To znamená to, co je v člověku, to, co je v člověku božství. No? Přesně. To řešit nebude. Jo. Se představuji tady Elišku. Že? Jo, já budu v pohodě, jako no. Odevřu. Takže se spíš ptejme, možná nejprve, jak se to stane, že se člověk narodí takhle, protože možná tomu mu dneska už nevěříte, jo. Ale všichni jsme přišli na svět takhle. Každý z nás to měl takhle prostě, jo. Nadšenej nevěděl proč, nebo takhle, ty ostatní nevěděli proč, jo. Proč jsou děti šťastný, jo. My to nevíme. Jo, nevědí, co je čeká. Ale prostě ta otevřenost, ta průchodnost, jo, já to často zdůrazňuju, že ty děti přicházejí z té čistírny. Jo, tady prostě projdeme tímhletím zvláštním světem. Hodně často potřebujeme ten očistec, hodně často potřebujeme se znovu vrátit k sobě, jo, protože se nám to často stane, že se dostaneme hodně, hodně daleko sami od sebe, díky tomu, díky ty hypnoze, která tady vlastně funguje. Takže ale když si představíme, že každý z nás přišel takhle, pak se teda ptejme, jak se nám stalo to, že jsme tady najednou dospělí a klademe si tyhle otázky, které si to dítě zjevně neklade. Samozřejmě, takže já bych se spíš ptal, jak se to stane, že to srdce přestane být otevřený a přestane být průchozí. Samozřejmě, jedna z těch základních otázek je, jak se to stane, že člověk uvěří kravině. On to krásně říkal Ruiz. On říká, proč si myslíte, že děti uvěří svým rodičům? Ty blbosti. Jo? Klasický příklad, mám dojem, že uvádí Krišnamurti nebo některý z těch jako velkých duchů, že takovýhle dítě, že jo, přiběhne ze zahrady, oči navrch hlavy, protože uvidělo bytost, která létá, zázrak, něco neuvěřitelného, nádherného, fascinujícího. A rodič zůstane celkem v klidu, že jo, protože rodič už je naprogramovaný a tak řekne tomu dítěti, no to je pták, ptáci létají. Což je samozřejmě nesmysl. Včera mi říkala jedna moje kolegyně, říkala, hele, já mám doma 4 slepice. To je fakt pohoda, když je taky sleduju. A já říkám, a víš, že jsou to dinosauři? Asi by se s nima nebyla v takové pohodě, kdyby měli těch 5 metrů, co mývali dřív. Jako. A ona, jak dinosauři? Tam, no tak to už se dneska ví, že jo? Že ptáci jsou vlastně jaksi dinosauři, kteří samozřejmě tehdy vyhnuli v těch velkých tělech, ale proměnili se vlastně takhle, jo? Jako oni se... Od nich bychom se taky mohli lecos naučit. No, už tady nepotřebuji běhat jako v těch šílených obrovských tělech, ale říkám, pozoruj slepici a pak se koukni na rekonstrukci toho tyrannosaura a zjistíš prostě naprostý analogie. Jo? To je stejný zvíře.
Akorát dneska už je jako v daleko větší pohodě teda, než asi. My jsme s ním ve větší pohodě. A to jsou ty zázraky, jo. Já jsem jednou viděl nádhernou fotku, kde z vody vykoukoval delfín a proti němu byl pes, koukali na sebe. Oba už zaslí, ale když to můžete vidět vy a můžete si uvědomit, že je to stejná bytost, jenom prostě ten delfín je ta stejná bytost, jenom se vrátil do toho moře. Jo, proto je to teď delfín. Ale vlastně k lidem mají stejný vztah, jo. Jakoby je to jako stejná energie, ten delfín samozřejmě je o krok dál. Je blíž k tomu domovu, o kterém dneska asi budeme mluvit. Blíž k tomu návratu, jo. Že už se naučil chodit jako po souši. A pak nějak zjistil, že na souši to není moc dobrýho, jo. Že to prý dneska raději velryby lidem. Udělejte to taky tak. Souš je hodně nestabilní prostředí, zatímco v moři je to hodně v pohodě. Tam i ta atomovka se líp jako zvládá. Říkají velryby, jo. Delfíni jsou vlastně stejné bytosti. A teď uvidíte tohle, ta bytost vaše úžasné nad tou analogií, co to jako je, a pak přijde rozum a řekne, co blbneš, jako, tohle je delfín, tohle je pes, to nemá nic společného. Prostě. Tady to je slepice, to není žádný tyrannosaurus. Pták lítá prostě. A postupně, to je vlastně ten způsob, kterým ta bytost se uspí a pochopitelně, že kdyby jako tohle se myslím, že samo o sobě by ještě nestačilo na to, aby ta bytost byla uspaná. No ale pak přijde do té školy, že jo. Na to je připravovaná nějakou dobu. No počkej, až půjdeš do školy. To jako, to nebudeš si takhle dovolovat, co jako na maminku a na tatínka se dovolíš, no. Tam jsou učitelé, ty ti daj. No. Pak tam přijdete, že jo. Já to vždycky, je dobrý na to upozornit, protože znovu a znovu na to zapomínáme, jo. Lidská pozornost je jedna z nejsvobodnějších jaksi energií, kterými disponujeme. Jedna z nejsvobodnějších. To dítě je svobodný. Když se budete ptát Elišky, čemu bude věnovat pozornost, tak uvidíte, že opravdu jenom tomu, co jí zajímá. No ale ve škole. To je trochu jiná situace, že jo? Nekoukej po ptákách, co? Osho má krásný příběh, když říká, že vlastně měli toho učitele, že jo, který byl takový sadista. A Osho byl celkem v pohodě, protože právě on měl to štěstí, že ty rodiče na něj neměli moc času. A tak ho dali k babičce a k dědovi, jo. A tam samozřejmě není to ego tak silný, že jo. Děda, babička, ty už mají leccos za sebou. Už nemají ten pocit, že musí jako cepovat ty děti. Takže ho tak nechali běhat, že jo, on si tak dělal, co chtěl. Občas prý slyšel, jak děda říká tý babičce, neměli bychom přece jenom trochu víc ho vychovávat. A babička prý říkala, zdá se ti nešťastný? Ne, vypadá šťastně, tak ho necháme. Jo, tak a tak Osho rostl jako dříví v lese, až přišel do té školy a tam teda byl ten učitel, že jo, který si myslel, že jenom proto, že tam vykládá nějaké věci, které ani jeho nezajímaly, ani jim nerozuměl pořádně, ale že ty děti to musí sledovat a musí takzvaně dávat pozor, že jo. Já to vždycky miluju, my jsme to dřív používali ve čtyřech dohodách, že tak často slyšíte tu větu, dávej pozor. Ale co to znamená? To znamená, mě nezajímá tvůj vnitřní svět. Mě zajímá, jestli ty dáváš pozor. Co se naučí dítě? Koukat na učitele a myslet si svý. Já když jsem začal učit, tak jsem si říkal, to snad není možný, jo? V jaký jsme situaci. Prostě. No a takže to dítě je v této situaci, ten Osho samozřejmě, ten to měl jinak. Když ho zajímala veverka na stromě, tak koukal na veverku, že jo. No a učitel najednou říká, odpověď na otázku, co znova on v tu chvíli vykládal prostě, jo. Protože si myslel, že on kouká na veverku a nesleduje ten výklad. On, možná, že si to vzpomenete ještě. Jak dítě není lineární, hraje si o tři místnosti vedle. Vy si myslíte, že vy se tam můžete o něčem bavit, protože dítě si tam něco jako staví kostičky a pak dítě se vás večer zeptá na to, o čem jste tam mluvili, že jo? Protože má pozornost všude, kde ho to zajímá, samozřejmě. Takže si učitel myslel, že ten sleduje veverku, tak mu položil otázku,
Ošo mu na to v klidu odpověděl, že jo, poněvadž jako pro něj tohle nebylo složitý, no. A učitel říká, já tě stejně potrestám, protože jsi se koukal na veverku. No. A malej Ošo mu řekl, v žádném případě vám nedovolím, abyste vůči mně se choval násilně. A učitel řekl, já se tě na to nebudu ptát. A Ošo se postavil a řekl, v této třídě není místo pro nás oba. Protože ho nikdo nelámal. Jo, protože nikdo vlastně ho nenutil, aby takzvaně poslouchal, aby takzvaně prostě byl jako zlomený. A pak je prej výborná, on to tam pak popisuje, že si normálně domluvil schůzku s poradcem, s psychologickým poradcem v té škole. Poradce teda jako ho očekával, Ošo tam přišel, on si myslel, že když si s ním někdo domluvá schůzku, že to bude aspoň osmák nebo deváťák, pak už nějaký 14, 15 lety tam napochodoval šestiletej chlapeček, že jo. Poradce neskryl zklamání a Ošo prý řekl, omlouvám se, že jsem tak malý, ale mám závažný problém. A teď to spolu začne řešit. A bylo moc dobrý, že vlastně ten poradce mu pak řekl, no, my moc dobře víme, že ten učitel sem nepatří, že vlastně ty děti jako mučí, ale nikdo si zatím netroufnul si na něj stěžovat, jo? Protože rodiče se bojí, že bude na ty děti ještě hnusnější a děti se bojí toho učitele. Že jo? Ty jsi první, kdo to takhle otevřeně říká a proto s tím konečně můžeme něco dělat. Takže skutečně učitel odešel. Že jo? Ale to je případ člověka, který nebyl ochotný usnout. Který nebyl ochotný přijmout tu hypnózu. Jo? Bohužel většině ostatních lidí se to stane. Jo? A jak je to? Co si myslíte, že se vlastně děje ve chvíli, kdy teda připustíte, že to není zázrak, to, že lítá tady bytost? To je pták a pták lítá. Už se srdce zavírá. Už přestáváme žasnout. Už přestáváme být v údivu nad zázrakem světa. Slunce takhle, jako ono má taková koule veliká, taková plynová. No, obrovská teda, jo, strašně žhavá. Pak se může stát, že to dítě třeba si o tom začne něco trochu víc studovat a třeba zeptá se vás, jak je to možné, že na povrchu slunce je teplota 10 000 stupňů? 6. A kolik? 6. A my, jak daleko v tý, od slunce? Už jsou to miliony, že? 650 milionů. No. A tak se to dítě na to zeptá. Protože dítě má třeba zkušenost, že horká je ta plotna, že jo? Ale když jsem půl metru od plotny, tak nemám pocit, že by mě to jako mělo spálit. A u toho slunce je to obráceně. No to... slunce, no. Takhle, no. No, pak teda vědec napíše, že slunce se chová jinak, než by mělo. Protože postupně můžeme dojít v tom spánku a v tom zavřeném srdci až tak daleko. Což je velmi zajímavý, protože jistě jste postřehli, že právě touto cestou, o které teď mluvím, se vlastně uvolňuje prostor egu. Neznamená to, že by ego jako nebylo přítomný. Vždycky je přítomný. Ale pokud ta společnost je vědomější nebo přirozenější, tak tomu nedává ten prostor. Jo? Poslechněte si někdy Mislava Zeleného, když vám bude říkat, u Indiánů se taky setkáte s asociálním chováním. Ale ty Indiáni se prostě otočí k tomu člověku zády a jdou si po svým. Oni to nekrmí. Zelený třeba říká, že když byl nemocný, tak nemocný, že jenom ležel na zemi a nebyl schopný, šel na záchod, tak se plazil. Indiáni ho překračovali, šli si po svým. A on si říkal, to je bezcitnost, jo? Protože my jsme takhle vedení. A pak si uvědomil, že oni jenom nekrmí tuhle energii. Oni to ego nekrmí. Je tam taky přítomný. Že jo? A Lidlofová popisuje fantastický příklad, jak nějaký Indián, nevím, kde ho to napadlo, no ale jak, protože ego je přítomný, tak to někde stáhnul asi. Že udělal ohrádku pro dítě. Trvalo mu to 3 dny, jo? Řezal tam nějaký ty klacky, pak to tam také zatloukal do té země, pak udělal tu ohrádku, strčil tam to dítě, dítě si všimlo, že to ohrádka začalo řvát šíleně, že jo? Děti indiánský moc jako nekřičí, tady najmu šílený řev. Indián na to chvíli koukal, pak to dítě zase vyndal, ohrádku rozbil, pokračovali dál, prostě, jo. To znamená, že ego je tam taky přítomný, ono tam má. Všude je přítomný, jo, ta jako potencialita. Ale nedostává tolik prostoru. Není krmený, není živený, jo. Zatímco ten způsob, který uplatňujeme my, mimořádně zajímavý, že jo, vede právě k opačnému způsobu.
To ego potřebujeme, abychom vůbec přežili. Potřebujeme usnout, abychom přežili. Potřebujeme si přestat klást otázky, abychom přežili. Přejímáme definice, aniž bychom o nich uvažovali, protože když budete uvažovat o tom, jak je věda postavená, tak budete, znám pár lidí, kteří skončili v blázinci, že? Protože opravdu začali uvažovat o tom, jestli jedna a jedna jsou fakt dvě. To není tak jednoduchá otázka, jak to na první pohled vypadá. Pokud se na to podíváte skutečně bytostně, tak zjistíte to, co ten pan Kostka, že to je absolutní nesmysl. Jedna a jedna nejsou dvě. Že nejsou na světě dvě stejné věci. Nejsou. Takže to nemůže být tak, že jedna a jedna jsou dvě. Já se pamatuju, já jsem měl známýho, který byl právník. Jednou jsem měl takový sen a v tom snu mu říkám, Jirko, učil bys mě práva? Jakože bys mě učil o tom právu? A on samozřejmě s velkou chutí. Já říkám, já mám vlastně jedinou otázku, která mě celou dobu, co jsem tady, vrtá hlavou. No, tak teď začneme řešit. Pojďme, začneme tu otázkou. A já mu říkám, odkud právo vzalo právo, že je právo? On na to chvíli koukal, pak zmizel. No a se rozplynul. Taky neměl odpověď. Já ji taky nemám. Já to nevím. Ego to asi bude vědět, jo? Protože si přestalo klást určitý otázky. Jsem slyšel amerického prezidenta, který říká, no musíme je bombardovat. Jinak by oni mohli bombardovat nás. Aha, to je to právo. Tohle je to právo. A musíte si tyhle otázky přestat klást, jo? Protože tady máte odpovědi, ty odpovědi jsou připravené, ty otázky jsou taky připravené, všecko to je v pořádku, bytost usne, srdce se zavře a všecko funguje skvěle. Že? Až na to, já vždycky říkám, že kdyby to takhle opravdu šlo, tak já bych byl asi první, kdo by se za to přimlouval. Vlastně by zmizely starosti. Terapeuti už by neměli práci. K čemu? Každý by věděl, kde je jeho místo. Nikdo by jako nepřekračoval rychlost. Moje děti žijou v Německu. A Tonda mi říkal, je mu 15. A on mi říkal, no, hodina začíná třeba v 8, jo, ve škole. Ale všichni jsou tam za 5 minut 8. To se považuje za, jako takhle to, jako má být, jo. Hodina začíná v 8. Ale všichni jsou tam za 5 minut 8. A máme jednu učitelku, která když někdo přijde v 8, tak ona mu napíše pozdní příchod. To je. Zdá se, že v Německu jsou ostřejší ještě než u nás. Jo. Tam si to člověk uvědomí, jo, kde vlastně je, co to je to zavřené srdce, co to je vlastně ta spící bytost. A samozřejmě, že kdybychom mohli vygumovat ducha a duši, tak vůbec nemáme se tady dneska o čem bavit. Byli bychom pěkně spořádaní roboti, otázky bychom si nekladli. Jenže, a to je asi ten důvod, jo, proč vlastně vzniklo toto téma. Je to velmi zvláštní, že čím, skoro by se dalo říct, že čím perfektněji ten systém odvádí lidi od jejich podstaty, tím z větší hloubky a s větší intenzitou se najednou objevují znepokojivé otázky. Dneska mi říkala jedna paní na konzultaci, já fakt, už asi posledních 20 let, jediná otázka, která skutečně mi nedá spát, proč tady jsem? Já to nevím. A já to chci vědět. To je zneklidňující. To je znepokojivý. A jsou to otázky, které tu bytost znovu probouzí. Znovu ji vrací zpátky k nějakému řádu. Pak se může stát, že si všimne, jak se chová příroda. Jak se chová to slunce. Jak se chovají živly. Jo? Neboť já občas říkám těm lidem, helejte se, nebojte se. Stromy nám tady furt ještě zůstávají, kdybychom náhodou chtěli vědět, jak funguje, jako, jak ten svět funguje. Furt jsou tady stromy. Furt máme možnost se od nich učit. Ještě jsme všechny jako nezničili. Jo. Furt je ta šance. Jo. Říkala mi jedna moje klientka, že nejvíc si chodí právě kalibrovat do té přírody. Že vždycky tam teda, ona říká, já jsem se s tomu ze začátku musela smát, jak ty lidi objímají ty stromy. Pak jsem teda objela strom a zjistila jsem, že to je úžasný.
Pak říkala, pak jsem se už od toho stromu nemohla odtrhnout. Pak prý říkám, já už tady takhle zůstanu. A strom prý říká, na to zapomeň. A co mám teda dělat? Teď běž zpátky a tohle si drž. Jo? To je vlastně to, co dává ten smysl. Takže psychologové ani filozofové by neměli co dělat, kdyby bylo možné lidi úplně uspat, ale vzhledem k tomu, že to není možné. A my vlastně teď zažíváme tu neuvěřitelně zajímavou dobu, kdy se zdá, že v jistém pohybu už se došlo skutečně tak daleko v té absurditě, že to probouzení najednou začíná mít kvantový charakter. Jo, že on to někde říkal Jung, mě tenkrát vlastně odpověděl na otázku, která pro mě byla velmi palčivá, že jsem si říkal, to je stejně zvláštní, jak to, že vždycky ta jedna epocha skončí a začne jiná, jo? Když se na to díváte z hlediska historie, tak to skoro nedává smysl. Proč antika skončila na vrcholu svý moci, svýho rozkvětu, jo? Antika neměla problém jako v tomto smyslu. A Jung říká, no, je to stejný jako dneska. Duše lidí, kteří žili v té době, už nebyli napájeni pocitem smyslu. Já mám známýho, který jezdí po světě, vykládá něco o nějakém jako novém úhlu pohledu na filozofii a každou přednášku začíná tím, že se ptá, prosím vás, je tady někdo, komu vyhovuje současná situace? A on říkal, já jsem takhle potkal tisíce, spíš desetitisíce lidí. Ani jeden neřekl, že mu to vyhovuje. Ani jeden. To je současná situace. Duše lidí, kteří jsou v současné době na planetě, nejsou napájení pocitem smyslu. Úplně stejně jako ten antický člověk. Jo? Když se na to podíváte, jak asi žil antický člověk. Jo? My o tom vlastně máme velmi chabý mínění a moc o tom nevíme. Ale zřejmě to bylo tak, tak to jako vypadá, že v noci byly bezuzdý pitky, aby se zapomnělo, pak následovala těžká kocovina a pak se šlo znovu na tu pitku. Prostě. No ono to je dost podobný určitýmu stylu, který tady jsem taky u lidí pozoroval. Jo. Jsem bydlel ve městě docela dlouho a vždycky jsem si říkal, jo, tady se čeká od pondělka do pátku, pak je pátek večer, sobota večer. No. Nevím, jestli to máte v Písku taky, ale v Praze to celkem jako svištělo dost. Jo. Se nedalo tam bejt. Protože se najednou všichni utrhli ze řetězu a dělali, co mohli, aby toho vypili co nejvíc. Možná proto, aby zapomněli. No a v pondělí ráno pak zase. Jo, pak neděle večer, to už je taková trepka, že jo? Že už víte, že v pondělí zase se bude muset začít fungovat, no. A pak tady je to pondělí. Postupně se zase člověk dočká toho pátku, že jo? A to je ten rytmus. Kde je v něm smysl? Kde je v něm něco, co napájí tu duši. Jo? A takže my jsme tedy, řekněme, v současné době asi jako v té situaci, že se ptáme po tom smyslu, postrádáme ho. Je na tom hezký, myslím, že to říkal i profesor Machovec, jo? Že vždycky poznáte dobře, když končí nějaká doba, nějaká epocha, podle toho, že se sama stane svou vlastní karikaturou. Což je, já vím, že mál nevím, jak to máte vy, jo? Ale já, když se chci jako dobře pobavit, tak si třeba pustím takový seriál na ČT1. Jo? Mám hodně rád, mám třeba Osadu, o který bych nevěděl, že to tam je. My máme švagra, který leží jako je kvadruplegik a prostě se o něj vždycky někdy na víkend staráme a on, protože žije tak, jak žije, jo? Tak tu televizi, zajímalo by mě, co si myslí, jo. On bohužel s ním komunikujeme tak, že on říká jenom ano a ne, jo. To se s ním asi nedostanu k jeho pocitům, jako, proč to jako sleduje, jo. Ale prostě kouká na Osadu, tak jsem teda si řekl, tak já se na to taky podívám. A říkal jsem si, to je neuvěřitelné. Koukáte na něco, kde jsou celkem i dobrý herci, ale třeba ono to trvá hodinu. Ten díl trvá hodinu. Tam se nestane nic. Ty lidi tam jako mluví, jo, oni se tam i hejbou nějak, jako jsou tam nějaký situace, ale nestane se nic. Vůbec nic prostě, jo. Ty lepší herci, ještě z nich
čiší zoufalství. Oni by hrozně rádi něco jako zahráli, ale tam není nic, tam prostě není co hrát, jo. Já dělám ještě takové cvičení, že do těch rolí jednotlivých těch tam postav si třeba dosazuju, já nevím, prostě Jaroslava Marvana. Jo? Tam je takový policajt, který odešel od policie a vždycky argumentuje tím, že má nějaké psychologické školení a zná řešení. Jo? A já si třeba namísto tohohle herce představuju Jaroslava Marvana. Jo? A říkám si, až budu schopen si to představit, tak to bude konec. Protože to nejde. Není to možný prostě. Jo? A víte proč? Protože ta doba a to umění se stalo svojí vlastní karikaturou. My si ještě pamatujeme na herce, který hráli nějaký charakter. My si ještě pamatujeme na herce, který, když jako vlastně jste viděli, že zpracovává nějakou figuru, tak vy jste si tu figuru dovedli představit. Pro vás to byla figura jako z vašeho života. Jo? Navíc jako to umění tehdy, ono postihovalo jako vnitřní strukturu, jo? Tu duševní. To nešlo o to kopírovat realitu. Ten herec se nesnažil kopírovat realitu, ale on vám zprostředkovával vnitřní svět. Jo, proto to bylo zajímavé, proto to mělo tu ohromnou sílu. Já vždycky říkám ten příklad, který mě fascinuje, že, jo, že když si vzpomenete, pro mě jeden z největších herců vůbec byl ten Pivec. A ona jezdila, myslím, kolem 60. let. Jezdila taková komise evropská, shakespeareovská, a oni sledovali shakespeareovské inscenace v jednotlivých zemích a v jednotlivých jazycích a vyhodnocovali nejlepší shakespeareovské herce. Jo? Nejlepšího krále Líra a tak dále. A tenhle ten Pivec byl vlastně nominovaný jako nejlepší Jago, protože on hrál Jaga, jo? V tom Otelovi. Jago. A já jsem četl nějaký analýzy, který ten Pivec vlastně k tomu dával a on tam třeba říká, to je právě to, když si pak představíte, proč to nejde. Jo. Pivec říká, Jago je intrikán. Jago je vlastně nešťastný člověk. On je nešťastný proto, že trpí, když se někomu daří líp než jemu. Jemu se celkem daří dobře, on není jako zoufalec. Jo. Ale tam jsou nějaký, a ty jsou na to líp. A on si myslí, že jsou jako jiný manži a vítr jim fouká do plachet. A on tím hrozně trpí prostě. Jo. A pokouší se zničit jako tu jejich existenci, jo? A ničí tím, že pletichaří a intrikaří. No a teď posílá ty jedovatý sliny, že jo, prostě takhle do toho prostoru. Teď neví, jestli už se to chytlo, jo? A pak najednou mu někdo něco přijde, informuje ho o nějaký věci a on zjistí poprvé v té hře, to tak je, že ta pleticha zabrala. A on řekne vskutku. A ten Pivec vám vysvětlí, že tohle je pro něj klíčové slovo. Protože první slabiku říká nadšeně, protože se dozvěděl, že to zabralo. Ale protože je intrikán, tak okamžitě musí skrýt tu emoci. Aby ten druhý si nevšiml, že on má radost z té situace. A takhle prostě hráli ty herci, hráli právě duševní realitu. Zkuste si to někdy prostě pustit, že jo? Ty staré věci. Jo? Dneska dnešní mladí lidi se na to dívat nemůžou. Protože právě mluvíme o té katastrofě, o tom, odkud kam se to vlastně posouvá, jak se vyprazdňuje vlastně ten smysl. Ale já říkám jako psychologicky, že je to dobře. Protože čím víc se ten smysl vyprázdní, čím víc bude jako ty nicoty, tím z větší hloubky přijde ten protipohyb. A přichází. Jo. Já jsem před 30 lety, když jsem třeba se zeptal někoho na smysl, jestli si myslí, že tady bejt má nějaký smysl, tak reakce byly šílený. Fakt šílený, jo. Já si to dobře pamatuju. Ty lidi, nejlepší reakce byla, když se mi smáli. Horší reakce byla, když byli rozuřený. Pak třeba utíkali, jo. Taky se vyděsili. Slovo smysl vyvolávalo prostě takový pupínky. Jo. Ale dneska se lidi mě ptají, kde je ten smysl. Jo, ten posun je veliký. Jo, jako já jsem šťastný, že jsem se toho mohl dožít. Takže vlastně ano, z určitého hlediska pozorujeme totální vyprázdnění. Ta doba se stává sama svojí vlastní karikaturou. Úplně stačí jenom si pustit prostě, jak říkám, Osadu nebo nějakou jinou takovouhle věc. A stačí jenom si to jako srovnat
jo, s tím, na co my si ještě pamatujeme. A samozřejmě, pokud chcete vědět o opravdový karikatuře, jak si prostě pusťte zpravodajství, kde vám budou jako předstírat, že vás informují o tom, co se děje. A oni tomu i věří někdy. Já jsem měl třikrát tu čest, že jsem se účastnil nějakého přímého přenosu nějakých zpráv, kdy se mě pan redaktor ptal, co si myslím o narození královského syna. A já jsem mu řekl, budete se divit, vůbec nic. A on pak začal být trochu zoufalý, protože to vysílali jako, oni to jednou odvysílali, pak už to tam nedali, že? Ale, a on říkal, a vy nesledujete jako příběh královské rodiny? A říkám, ne, já mám dost dělat co se sebou, jako. A proč myslíte, pak už mu to docvaklo, říkal, a proč myslíte, že lidé sledují život královské rodiny? Já jsem říkal, no protože jejich život je tak prázdnej, že sledují aspoň život královské rodiny, že jo. Tam si promítají svoje sny a všechno možné, co tam prostě se z toho může týkat. A proto je to může zajímat, jo. Kdyby měli svůj vlastní život, tak si toho ani nevšimnou. On byl teda výborný v tom, že byl takový jako vytrvalej, protože on měl nějaký odpovědi, který očekával. A furt se mu jako nedostávali. No. A pak to teda pochopil, asi myslím, že mu to trvalo asi 4 nebo 5 minut. A pak říkal, takže moc děkujeme. Děkujeme za váš názor. Já se přesně pamatuju, to ještě, když budu říkat ty příklady, to bylo fascinující. Když padaly ty mrakodrapy, já tím, jak nesleduju vůbec jako tyhle věci, tak jsem tam nevěděl. Zavolala mi moje máma, vyděšená, úplně prostě zničená. Viděl jsi to? Já říkám, ne, co jsem měl jako vidět? Tam mrakodrapy, to je. Já jsem jenom viděl, že jako hodně mimo sebe, tak jsem okamžitě za ní jako přijel, když ona tam seděla, koukala na tu televizi, že jo, tam to furt běželo všechno v tom přímém přenosu. A já jsem jenom pak zpětně jsem si říkal, to je stejně zajímavý. Jak oni rychle věděli, co se děje. Jak rychle to věděli, už tam najednou slyšíš to jméno Bin Laden, jo, tohle to nějaký politolog, hned vám to vysvětlovali v tom přímém přenosu, jo. A pak tam byl takový psycholog. Já si nejsem jistý a myslím, že se jmenoval Humhal. Mám ten dojem. Jo? Já ho osobně neznám, ale mám dojem, že se ten pán takhle jmenoval. Působil velmi dobře. A oni mu řekli, a co si o to myslíte vy? A on řekl, no, je to zpráva o chorobě celé naší společnosti. Lidstvo je nemocné, velmi vážně nemocné, a toto je velmi křiklavý symptom té choroby. Nad tím bychom se měli velmi vážně zamyslet. Pak byla písnička a pak tam pan Humhal už nebyl. Jako. Asi někam spěchal. Takže samozřejmě, pokud chceme jako zachytit ideologii nebo to, co si jako někdo přeje, abychom si mysleli, tak pak to není špatný, jo, jako cvičení. Ale doporučuji vám, nesledujte to příliš dlouho, protože je to dobře udělaný a ono vás to otráví. Jo? Je to tak intenzivní a účinný jed, že je skoro lepší si ho jako nepouštět. A teď se teda dostáváme, doufám, že jsem aspoň trochu načrtl. Vím, že je to nošení dříví do lesa, ale přesto. Jakým způsobem probíhá to uspávání, jakým způsobem probíhá to zavírání srdce, jakým způsobem vlastně se stává ten svět svojí vlastní karikaturou, až je tak prázdnej, že vlastně nám začne ten smysl skutečně chybět. Opravdu ho začneme postrádat. Samozřejmě, jo, pak je velmi těžký zachytávat určitý proudy. Vím, že mě taky některý lidi říkají, víš, jako moje žena tě moc jako nemusí, ona tyhle sluníčkáře moc jako nemusí. Jo. A já říkám, to je teda zajímavý, že tvoje žena si myslí, že já jsem sluníčkář, neboť já neříkám, já si nemyslím, že by lidi na sebe měli být hnusný. Jo. Dokonce si myslím, že laskavost je jako docela dobrá věc, jo, pro mezilidský kontakt. Ale pro mě sluníčkář je vlastně právě ten člověk, co má jako to srdíčko. To musíš to srdíčko, no. Jako a teď, já jsem zažil jednoho kamaráda, jo, který mám dojem, že dneska je na hranici blázince, jo, který skutečně, protože když se odvírá to srdce, víte, tak ono, je to hezký, ale pokud se zároveň s ním neotvírá mysl,
tak tam vždycky vznikne zásadní problém. Jo? A tenhle ten můj kamarád chodil po té Praze, rozdával bezdomovcům mobily a peníze a jako divil se, že svět není druhý lepší. Protože sice odevřel srdce, ale Thailand někde jako mezi ušima. Byla taková skluzavka. To prostě nefungovalo. Takže jakoby otevírání srdce, myslím, že ano, každý to prožívá individuálně a vždycky je, a je to velmi obtížný potom, když o tom mluvíte s lidma, kteří třeba už vědí, že je dobrý jako víc se otevřít a to srdce víc otevřít, ale zároveň kolik je tam úzkosti, kolik je obav z toho odsouzení od těch druhých, nebudu najednou splňovat očekávání. Jako, jak se domluvím se svojí rodinou a se svojí ženou, která vždycky věděla, co ode mě může čekat a najednou prostě se chovám jinak. Zpočátku se jí to líbí, pak začne být trochu polekaná. Bude dál chodit do práce, když bude mít otevřené srdce. Jo? Takže ono, jak říkám, první nebezpečí není to jediný. Jo? Dneska jsem zrovna mluvil s jednou klientkou, ona říkala, já jsem prostě prvních 20 nebo 30 let svého života strávila mezi jehovisty a dodnes se mi to vrací. Jo, už dávno mezi nima není, jo, 20 let, ale říkala, mě se dodnes vrací, prostě, že jsem tam, v té společnosti, oni na mě koukají soucitně, protože jsem opustila cestu. Vydala se po té svý vlastní, ale oni vědí, jaká cesta je správná. A ona říká, já říkám, a proč si myslíte, že se vám to zdá? A ona říká, no víte, já bych nesmírně toužila potom, aby mi řekli, ale jistě vždy ty máš právo na svoji vlastní cestu. A já říkám, ale to oni přece nemůžou udělat. Oni jsou přece v té svojí hypnoze. To už by pak nebyli oni. Jo? Ten, komu se tohle stane, tak většinou od nich odchází. Jo? A je přesně v té situaci. Jo? Že bych chtěl od nich jako přátelsky otevřenou cestu, ale to se nemůže stát. Protože oni vědí, jak to je. Jo? Oni mají svoji pravdu. Takže ten prostor, jak řekl tady Milan, jo? My jsme vyrostli v zoologické zahradě a když se zoologická zahrada otevřela, tak jsme zjistili, že všude jsou predátoři. Ale když odevíráte srdce, jo? Tak můžete zjistit něco velmi podobného. Proto jako si já osobně myslím, že ten proces by jako neměl být ukvapený. Spíše preferuji jako trpělivou práci, pozvolnou, na svých vlastních programech. Jo, ty, když se na to budete ptát Indiánů, tak oni vám řeknou, ano, mluví, že existuje ten sen té první pozornosti, že jo, to je ten sen, který, o kterém jsme mluvili doteď, to dítě dá tu pozornost těm rodičům, neví, že jsou lháři, protože přichází ze světa, ve kterém se nevědí. Ani ty rodiče to nevědí, kdybyste řekli rodičům, proč jsi mi lhal půlku života? Ne, já jsem to myslel, to nejlepší pro tebe. V životě by rodič vám přece nelhal. Takže ta první pozornost je bezelstná pozornost, věnovaná spontánně a proto člověka uvede do tohohle stavu, o kterém mluvíme. Ale oni pak říkají, že pokud se člověk rozhodne s tím opravdu něco dělat, že přechází do reality druhé pozornosti a tato druhá pozornost je jiným způsobem zaměřená pozornost. To je pozornost, kterou zaměřuju na programy, kterým jsem uvěřil. Na mechanismy, který jsem zvnitřnil, na dohody, který jsem uzavřel se svým okolím. Jo? Typická dohoda, hodná holčička nekřičí. Skutečný muž nepláče. To jsou ty dohody. Tyto dohody uzavíráme a tyto dohody nám odebírají naší kompetentnost. Jo, až do té fáze, kdy teda cítíme velkou nouzi. Velkou nouzi. A proto Indiáni říkají, ano, pokud zvolím cestu bojovníka, pak přecházím do druhé pozornosti. Bojovník už nebojuje s druhýma lidma. Už vůbec nemá potřebu jako si o nich něco myslet nebo je nějak posuzovat. Ne, ne, ne. On bolestně naráží na omezení v sobě. Bolestně se utkává s programy, kterým uvěřil, zvnitřnil je a najednou zjišťuje, že ho odbírají o jeho sílu.
ptá se sám sebe, proč já vlastně za každou cenu potřebuju vyhovět někomu. Jo? Jedna paní mi to nedávno říkala, já jdu na schůzku a já už jsem připravená vyhovět. Já už jsem jako vstřícná, přátelská, usmívám se, prostě. Pak odcházím domů a říkám si, ty vole, zase ze mě udělali úplnou krávu. Navalili na mě prostě povinnosti za další dva a snížili mi plat prostě. A já jsem jim poděkoval. A to je ono, jo? Ten člověk už neodsuzuje ty lidi, jo? Za to, co dělají. Ale zkoumá ty programy. A samozřejmě, že když se mu podaří objevit tu esenci toho programu a ještě se mu navíc podaří zrušit tu dohodu, tak se mu vrátí síla. Určitá část síly se mu vrátí. A ten bojovník postupně získává tu sílu. A myslím si, že otevírání srdce na této cestě už je potom na místě. Neboť jestliže máte dost síly, tak můžete mít otevřené srdce. Vy můžete otevřeně a laskavě říct druhému člověku, přesně vím, co chceš. Ode mě to nedostaneš. Já jsem měl jednu kolegyni ve škole, to byla taky psycholožka. Byl takový krásný příklad. Jo. Ona měla studenta a ten student z nějakého důvodu chtěl chodit ke mně na stáž. On měl dělat praxi. Praxe měla být prostě 8 hodin denně, asi 14 dní. A on za mnou najednou přišel a říkal, myslíte, že bych mohl jako tuhle praxi dělat u vás? A já říkám, a jak si to představujete, že 8 hodin denně budete u mě jako v ordinaci sedět na konzultacích, nebo jak si myslíte, že by to mohlo být? Říkal, vidíte, to mě nenapadlo. Já říkám, no, ale já bych to chtěl dělat u vás. Jsem říkal, no, to je, já fakt nevím, já vám můžu říct tohle, máte na to 14 dní, já se s váma sejdu třikrát, budeme pracovat na vašich snech a vy potom vytvoříte analýzu. Jo? Vy rozpracujete vlastně to téma, kterého se spolu dotkneme. A na tom si dělejte, jak dlouho chcete. Jemu se to líbilo, mně taky, že jo. No ale prostě úřední šiml, a jak tady se naplní ty hodiny? No. Tak ta kolegyně za mnou teda šla a říkala, víte co, já tomu všemu rozumím. A já si i myslím, že to je v pořádku, jo? Že to budete dělat takhle. Já bych od vás jenom potřebovala výkaz na ty hodiny. A já jsem říkal, ale já dohromady na něj budu mít 4 až 5 hodin maximálně. Jo, z těch 14 dnů. Tak vám to napíšu, jo, že jsem s ním jako pracoval 4 až 5 hodin. To vám můžu napsat pak úplně přesně, jestli budete chtít. A zbytek, že je jeho práce, neboť to je jeho praxe. Já pak můžu mu ještě udělat supervizi. Proč ne? V pořádku, takhle to můžeme udělat. A ona, no, to jako není úplně ono. Víte, já vám jako samozřejmě, teď zase, jo? Jistě, ano. Ale já bych těch hodin potřeboval aspoň 40, kdybyste mu napsal. Říkám, no, to je 10x víc, než vám říkám já. A bylo to zajímavé, protože přesně jsem tam pocítil ten moment, kdy už máte chuť tomu člověku vyhovět a jít vlastně proti sobě. A řekl jsem jí, já vím, k čemu mě chcete dotlačit, ale já to prostě neudělám. Já nepotřebuji, aby ke mně chodil na tu praxi, on to chce. Jestli to chce, ať se domluví s váma. A já bych chtěl, aby jsme všichni byli spokojení prostě. Ale takhle fakt, vy mě budete nutit lhát. Já prostě nebudu lhát. Jako. A víte, co bylo na tom nejzajímavější? Pro mě teda. Za asi 2 nebo 3 roky její dcera měla vážnější psychické problémy. A ona ji poslala za mnou. To bylo zajímavé, jo? Že totiž my většinou, když se bavíme o těchto věcech, tak si myslíme, že když se jako vyvážeme z těch dohod, které jsou pro nás nevýhodné, že tím budeme ztrácet lidi kolem sebe. Velmi často si to myslíme. Ano, a možná, že my jich mnoho i ztratíme. Ale každý, kdo tu zkušenost má, tak ví, že úplně, neříkám, že stejný počet, ale daleko vyšší kvalita dalších lidí se okamžitě otevře.
Já jsem to vždycky pozoroval, když jsem asi prošel 3-4 zásadníma změnama během své terapie, tak jsem vždycky se určitý lidi ke mně přestali chodit a začali chodit mnohem zajímavější. Dneska už vlastně řešíme s lidma spíše praktické otázky integrace božství do normálního života. Jo? V životě bych neřekl, že tohle budu řešit s lidma. Když jsme začínali, jsme řešili prostě, jestli se koktá, nebo jestli se červená na veřejnosti. A dneska řešíme tohle. Jo? A ty lidi sakra dobře vědí, o čem je řeč. Jo? Takže spíš je to takhle. Takže ta druhá pozornost je pozornost, která, o které vlastně mluvíme, která vede nakonec k otevření toho srdce. Protože dřív nebo později nastane okamžik, kdy pochopíte, že tato cesta, že už jste na ní dost pokročili, neboť synchronicita, nevědomí, sny, jo, duch vás začne upozorňovat, že koncepty, které si nesete a kterým věříte, jsou vlastně úplný, nechci říct, že jsou to blbosti, ale jsou vám k ničemu. Najednou vám návody nefungují prostě. Jo. Jediný, co vám bude fungovat, je přítomnost. A dneska jsme zrovna mluvili, to je přesně, s jednou klientkou a víte, já jsem byl úplně jako v šoku, protože jsem si říkal, a teďka se dostáváme, už jsme mluvili o karmické jako vyvázanosti. A já jsem jí říkal, jak poznáte, že to není karma? A ona se nad tím tak jako zamýšlela. A já jsem říkal, já vám řeknu, co si o tom, jak to vidím já. Jestliže to není čistý, jestliže to není plující, jestliže to není v čistém srdci a ničím nepodmíněný, je to karma. A ona říkala, já přesně vím, o čem mluvíte. A dvakrát jsem to v životě už pocítila, tuhle energii. Pak se to zase vrátilo, že? Ta karma. Takže lidi už chápou tohle, což je samozřejmě úžasný. A o tom mluvím, jo. Ta pozornost, ta druhá pozornost vede až k tomu, že se člověk dostane k tomu, čemu teda oni říkají sen, nebo realita třetí pozornosti. A myslím si, že to je to, co nám tady předvedla Eliška, akorát, že už ten člověk ví, že toto žije. On už to žije naprosto vědomě. A naprosto vědomě si to užívá, je v té přítomnosti. Ta přítomnost není koncipovaná, není determinovaná, není programovaná, nevrací se k minulosti, jak třeba nedávno mi to říkala ta moje milá, co to říkala něco? Opravdu připomněla věc asi 15 let starou. A já jsem říkal, ty si to fakt pamatuješ? Jako? A ono, velmi dobře to pamatuje. Říkám, no já vlastně, jak to teďka tak říkáš, tak si to vlastně taky vybavuju. To jako jo, a ty to neseš v sobě? No, trochu jo. No, to máš teda těžký, jako. Ta třetí pozornost začíná v momentě, kdy právě končí ta determinovanost. Jo? A když, jestliže máme mluvit o otevřeném srdci a máme to myslet vážně, a není to jako sluníčkářská, taková miluju se, miluju se, miluju se, miluju se, jo? Pak vemu samopál a vystřílím prostě školu. Máš to je trochu problém, jo? Když se věci dělají trochu překotně. Ale jestliže se člověk dostane až do této fáze, o které právě mluví ty indiáni, jako o fázi té třetí pozornosti, tak tam potom funguje, oni tomu říkají pátá dohoda, že jo? A tam funguje jedna věc, kterou oni pojmenovávají takto. Nevěřte ničemu. Což vlastně znamená, nebuďte nijak spjati s ničím, co víte. Jo? My máme v divadle, hrajeme na lásce, a máme takový školící dveře, které se roztahují do stran. Jo. A občas někdo potřebuje se jít vyčůrat během představení. Cloumá s těma dveřma. A pak třeba vím, že paní zavolala, jsme zde zamčeni. Jo. A jiná volala, já mám klaustrofobii. Jo. Tak to není pozornost, jako to není třetí pozornost. Jo. My občas tak říkáme, vidíte, tady na tom nádherně vidíte, že zkušenost, kterou máte v nový situaci, vás právě brzdí. To, že víte, že lidi jsou hejzlové, to, že víte, že nic není zadarmo, to, že víte, že
každý hledá, jako co by se na vás vzal. Jo? Já občas jsem dokonce jsem se bavil o tom už s pokročilýma lidma, který mi řeknou, já jsem musel přestat dělat terapii. Já říkám, to mi řekni, proč jsi přestal dělat terapii. Lidi si chodili jenom cucnout. Já říkám, a ty si myslíš, ty vole, že to dáváš ze svýho? Nikdy si to nedával ze svýho. Nebudeš to nikdy dávat ze svýho. Nikdy to nebylo tvoje. A nikdy to tvoje nebude. To, že si to nárokuješ, je tvůj problém. A ty pak nemůžeš se potkávat s lidma, protože jsi přišel jenom cucnout. To je ta třetí pozornost. Člověk velmi dobře ví, že mu nepatří nic. Vůbec nic. Má jedno úžasné privilegium. Může být u toho. Může být tím, kdo je u toho. On může být tím, kdo je u bolesti druhého, kdo je u radosti toho druhého, kdo je u katastrofy, kterou někdo prožívá a může tam být s ním a může tam být v klidu. A bude to pro toho člověka velmi užitečný, velmi přínosný, protože nepodlehne tomu dramatu tolik. Jo? Bude tam pro něj právě ta kalibrace. A to je pozornost teda té třetí úrovně. A ty Indiáni to říkají takhle. Nevěřte ničemu, tedy jinými slovy, zapomeňte na koncepty, zapomeňte na všechno, co jste si mysleli a co jste věděli. A to samo o sobě totiž by vedlo pouze ke skepsi. Kdyby tam platilo jenom tohle. Ale ty Indiáni říkají, ale naslouchej všemu. Nevěř ničemu, ale otevřen buď všemu. A tím získává člověk, já si myslím, že pokud mluvíme o otevřeném srdci, tak je to tohle. A pokud by to tak skutečně bylo a někdo už s tím má tu zkušenost, tak si můžete být jistý, že se přestanete starat o transformaci společnosti. Přestanete se zabývat, kolik je na světě blbců. Vůbec na to totiž nemáte čas. Jste v přítomnosti. Jo? A zajímá vás jako být na té dobré vlně a zjistíte, že tu vlnu si tvoříte. Jo? Svojí vyladěností. A se spojením se svojí božskou částí. Já se domnívám, že toto je otevřené srdce. Toto. Ne, že jako člověk přijde a jako dělejte si se mnou, co chcete. Teď mi paní říkala, ale když takhle budu, tak to lidi mě budou zneužívat. Ne, ne, ne. Rozhodně ne. Otevřené srdce neznamená jako bezduchý stav nějaký oběti. Určitě ne. A možná bych řekl ještě poslední věc k tomu, než začneme o tom vést diskuzi, že pokud byste byli schopni vidět jako aury, tak byste si všimli, že právě srdce Elišky je nádherně otevřený a jeho barva je růžová. Jo, je čistý, nádherný, růžový srdce. A právě ten život, který tady prožíváme a ty určitý trampoty, které tady musíme zažívat, vedou, a pokud to zvládáme samozřejmě a to srdce znovu otvíráme, tak zjistíme, že jeho barva aurická už není růžová. Ona je vlastně, a mám rád to slovo, nádherná zelená. Možná někdo viděl ten film. Jo? Ona je nádherná zelená. To je barva zralýho, otevřeného srdce. Jo? Je to jarní zeleň. Taková ta, ještě listy poprvé jako se ukážou. Jo? Tadle ta svěží, nádherná zelená barva, to je otevřený, zralý srdce. Jo, proto člověk potřebuje procházet tím martýriem a musím říct, že mám teda i jako klienty, je jim klidně 50 a furt si držej to růžovoučký prostě dětský srdce a je to, spíš jsou s tím jako trable. Jo, protože právě dospělý člověk si ponechává dětskou zranitelnost. A je to těžký, jo, potom vlastně ta práce není moc jednoduchá. Takže to je ode mě jako otevření toho tématu, dotknutí toho tématu. Vím samozřejmě, že není možný ani zdaleka to jaksi pojmout, ale doufám, že v té diskuzi se dostaneme třeba trochu dál, nebo spíš to budeme fokusovat. Jo? Já jsem se pokusil vzít to jako hodně ze široka. Eliška by jistě měla k tomu co dodat, ale věřím, že i my ostatní to můžeme někam právě jaksi zaměřit. Ano? Já to vlastně
běží a si vzpomíná jako malá, že jsem vlastně byla zaskočena. Že to, co mě jako zavíralo, bylo nějaké vlastně zaskočení. A že jsem vlastně v tu chvíli jako cítila neporozumění. Ano. Že mě vlastně nerozumí. A já bych si to jako pro sebe nazvala, že jsem vlastně teda v tom zaskočení, v tom nedorozumění. Začala v takových chvílích si jako nasazovat masku. Jako třeba to ego. Rozumím, rozumím. Jako jo, jo. A vlastně, ale byla jsem v tu chvilku jako odpojená od sebe. Že jsem teda vlastně nějak jako vypadala, nějak jsem mluvila. Oni jako reagovali a já jsem byla chráněna takovou maskou. Ale vlastně jsem nebyla schopná slovo ani vystoupit. Jo, jo. Jako jak rozumíš takové. A jako kdyby vlastně v tom zamrzla. Teďka je to takový pocit, jako kdyby pomalu rozmrzala. A vlastně, jak jste mluvil o tom růže, o té růžové a o té zelené, tak vlastně, že jsem vlastně měla strach, že budu znova zraněna. Takže jako kdybych do těchto situací vlastně už rovnou šla v tom brně. Ale mám zkušenost nebo pocit, že vlastně, když se uvolním, jako kdyby tam někde bylo to zvíře, nebo prostě to živní zdraví, co mě stejně jako nenechá, co mě vlastně nenechá znovu zranit, když já zůstanu spojená se svým. Ano. To znamená. No, já teda fakt moc děkuju, že to říkáte, jo, protože se můžeme tomu víc věnovat. Můžeme se vlastně trochu víc věnovat těm pocitům, který jsme měli jako děti, když jsme se setkávali s tou zhypnotizovanou vlastně partou. Jo? A přesně to říkáte, jo? Že to dítě je zaskočený. Tam, kde očekává samozřejmě jako porozumění jeho světu a jeho prioritám, se setkává s takovým zvláštním, jako já si třeba do dneska to si hodně vybavuju, že když ty takzvaně jako dospělí, že jo, třeba kladli takovouhle otázku, a ty seš jako mámovej nebo tátovej? Už z toho jsem byl úplně zaskočený, že se na to někdo ptá. Pak mi trvalo, než jsem jako pochopil, co tím myslí. Oni se ptali, máš radši mámu nebo tátu? Když mi tohle došlo, že na to se ptají, tak jsem řekl, že samozřejmě oba stejně. To ale přece nemůžeš. Tak mámovej nebo tátovej. A vlastně to dítě není tak zralý, aby pochopilo, že má před sebou jako nepříčetnýho tvora. Na to není zralý. Když potom je zralější, tak už to chápe, jo? Že toto je určitý druh nepříčetnosti. My, když hrajeme ty 4 dohody, tak vlastně se snažíme tam tyhle ty věci jako vysvětlit. A vlastně to, co vy říkáte, jo? Ta rezignace toho dítěte spočívá vlastně v okamžiku, kdy přistoupí na to, že ono má řešit ten problém. Neboť rozuřený člověk na něj křičí, okamžitě se uklidni. Nepříčetný tvor prostě. Kdyby jenom chvilku se zabýval tím, jako co křičí na to svoje dítě, tak by přece musel vědět, že za prvý je sám jako rozuřený, že jo. A za druhý, znáte někoho, komu řeknete okamžitě se uklidni a takhle cvaknete prostě a on se uklidní, jako jo. Ne. Ale potom dítě ti to chce. A dítě začne řvát ještě víc a on říká, a teďka běž tamhle někam a vrát se, až budeš normální, že jo. Jo. Tak to je opravdu koán. Já měl klientku, která říkala, že jí vždycky ještě stihli přitom vysprchovat studenou vodou, že jo. Pak jí strčili do toho pokoje. A samozřejmě, že když jsem se jí ptal, jako jak řešila ten mezičas, než se teda zase vrátila, že jo, jako vlastně s kapitulací, tak říkala, no, že si přála umřít, že jo. To je velmi jako častý dětský sen. Umřu a nám jen pohřbu, vy teprve zjistíte, co jsem pro vás jako znamenal nebo znamenala. Jo? To je opravdu tak nápadně častý, že mi o tom vypráví mnoho lidí, jo? Že z toho dětství si to pamatujou. Prostě. Ty pocity, které přitom měli. Jo? Ale jako celkově to může dojít až do té fáze, kdy už tam nejsou ani ty rozpaky, ani ta zaskočenost. Jo? Vlastně
člověk postupně, vlastně nádherný, některý psychologové o tom píšou, že jako vyjít s rodičema je v podstatě velmi podobný jako vyjednávat s teroristou, který u hlavy vám drží bouchačku prostě. Jo. Jako. A to jako dřív nebo později jako dostanete fakt strach o život. Jako. Že to dítě, to zvlášť, jo, já miluju takový ten případ, já tě zabiju prostě. Zabiju, jako, řekne rodič tomu dítěti. Aniž bych chápal, že ano, tady mluví robot, který, to víte, že on to tak nemyslí. Ale vysvětlujte to malému auťákovi prostě, který jaký mě zabije, jako jo. Jako, pak sleduje rodiče, jak se ho chystá zabít, jo. Vše do toho je nejlepší, když se zapne trouba a strčí se tam prostě pekáč, jo. I tohle mi ty děti vyprávějí, prožívali to tak prostě, byli připraveni na to, že ty rodiče zabijou. Rodiče pak oni se děti budějí s hrůzou, že jo, s křikem. A rodiče chodí k psychologovi a říkají, my nevíme, co mu je. Je to milovaný dítě. No. A dítě kouká, protože ještě k těmhletěm se, teroristům se ještě přijal ten psycholog, že jo. Říká, no tak snad nějak to se domluvíte, nebo co, já vím co. A toto, jako chci říct, ten klíč, ten kód, je skutečně v tom okamžiku. A to je ten moment, kdy tam to ego už úplně vpustíte. Aha, takže já musím vyřešit ten problém. A jak ho vyřeším? No úplně stejně jako později v té škole. Budu se tvářit, že jsem splnil ten úkol, který je nesplnitelný. To nejde. Ale já se budu takhle, přesně jak říkáte, schovám se za tu masku. No snad to v pohodě. Jako. No, a postupně člověk, to dítě, že jo, já vždycky říkám, tyhle ty dohody, které uzavíráte sami se sebou v tom dětství, v tu dobu jsou velmi vysoce funkční a skutečně vám můžou zachránit integritu. Jo, určitý typ integrity. Problém je ten, že si tento zvyk, toto jakýsi uřknutí, neseme pak celý život, aniž bychom to věděli, a tak jenom zjišťujeme, 50, že jo, že nám něco brání žít. A pak můžeme zjistit, že to je třeba něco takovýhleho z toho dětství, jo? Že tehdy jsme prostě zjistili, že jako hodná holčička prostě nekřičí, nebo co já vím co. Jo? A pak je samozřejmě vynikající ten moment, že vlastně ty rodiče, nemyslete si, rodiče jsou vlastně spokojení. I ten Freud mluvil o období latence, říká, ty malí děti s těma to je šílený, protože jsou to čistý pudy. Jo? Teď popisuje vývoj těch pudů, že jo. Ale pak říká, no, no takových 5-6 let, až do takových, tenkrát to bylo třeba 14-15, je to období latence. A to je ten moment, kdy ten rodič říká, ona je taková hodná, o ní ani nevíte. Jo? Protože to dítě už ví, že tenhle ten jako divokej doma nemůže být. S kamarádama to je jiná. Tam si jako žijem trošku jiný život, ale doma ne. Zhruba takhle by se to dalo říct, já vím, že to zní hrozně, jo. Ale to dítě to takhle prožívá. To dítě to takhle vlastně prožívá. Ano. No pak je dobrá, pak je dobrý moment, právě na který ty rodiče vždycky jako to nemají rádi. Myslím, že se tomu říkává puberta, že jo. A Ruiz má proto krásné pojmenování, on říká, to je ten okamžik, kdy už to tělo zabrání tomu člověku, aby dál byl konformní. Vybuchují v něm prostě obrovské množství jako hormonů, různých procesů, jo. To tělo se hlásí o to, kdo je. Proto ta puberta je velmi důležitá, jo. A proto myslím, že je nádherný český slovo jinoch. Jinoch. A víte, co to znamená? Je to někdo jiný, než jsme si mysleli. Jo? Je to někdo jiný, než... Kde je hodná holčička, kde je hodný chlapeček? Tady je nějaký jinoch. Jo? To vlastně znamená, jako tohodle neznáme. Neznáme ho. Přerostlej, chlupatej, smradlavej, hlučnej, neposlouchá, chodí domů, kdo ví kdy, prostě odmlouvá, že ho najednou. Jo? A buďme za to vděční. Jo? Já třeba vám můžu říct, že znám klinický případy, právě kdy ten rodičovský teror je tak silný, že si ty
že ani k tomu jinožství nedojde. A maminka vám přivede prostě chlapíka, tomu je 35, a ona říká, on byl vždycky tak hodnej, on neměl ani pubertu. Akorát v 35 šel na nákup a vrátil se nahej. Ze sámošky. Poněvadž, jak už má jinak si říct o tu svoji identitu? Jo? Akorát, že pak už se to teda klasifikuje jako patologie, že jo? Vážnějšího typu. Takže je to přesně, jak to popisujete, a samozřejmě já jsem moc rád, že jste na to upozornila, že to dítě je vlastně zaskočený. Jo? Jako nechápe, nerozumí tomu. A postupem času, ano, jo, pak říkají Indiáni, že jo, přijde to ego a řekne, máš problémy přežít. Mám perfektní know-how. Neboj se. Já tě zasvětím. Jo, a pro ten čas je to samozřejmě velmi užitečný, ale my se bavíme taky o tom, že přichází potom ta doba, kdy už se s tím egem prostě musíme zase začít loučit. No. Právě zrovna ve chvíli, kdy už skoro to vypadalo, že jsme to všechno už jsme. Já vždycky říkám, že to je ten rozdíl mezi tím člověkem, který chce na svět vyzrát, a mezi tím, který pochopil, že musí zrát. Jo? Že jde o to, aby ten člověk zrál. Ale ta zralost vlastně jako zapomíná na to, že by... A ego říká, ne, neboj se. Jo? Je nádherný příklad, že toho etnologa, který těm malým černochům říkal, helejte se, já tady udělám čáru, tady bude start, jo? Tamhle je mísa banánů, kdo tam bude první, sní celou mísu banánů. Černoši se chytnou za ruce, doběhnou spolu k míse banánů a společně jí snědí. Jo? A on říká, nějak jste to nepochopili, to zadání. Jako jo. A oni říkají, jakou radost by měl ten jeden, kdyby to celý snědl sám. Ale Evropan řekne, ten by měl největší radost, že vyhrál ve sportce. Že jo? Prostě, no. Vyzrál na to. No. A to je vlastně ta... To je ten omyl. A jenom k tomu řeknu takovou věc, jo. Mně se to strašně líbí, jak jste to popsala. Vlastně to ten úžas. Já jsem si totiž vzpomněl na dobu, kdy mě bylo asi 8-9 let a ve vchodu, v tom paneláku, jsme se pomaličku seznamovali s těma různýma sousedama, s těma podobně starýma dětma. A jednou oni řekli, tak si budeme hrát k tobě. Já jsem říkal, tak jo. A nabídli jsme jim všechny hračky, všechno podobně, hráli jsme si a oni pak odešli. Bylo to takový zvláštní, pamatuju si, že tam byl takový jako chaos trošičku, takový divně se na mě dívali a tak dále, byli tam starší. No a najednou odpoledne přišla máma a říkala, kde máš to autíčko nový? A kde máš tady ten vláček u těho půlka a tak dále? Já jsem říkal, no byli tady ty kamarádi a ona říká, no já, tak to ti asi jako ukradli, že jo? A já jsem říkal, proč? A ona říká, no protože lidi kradou. Říkám, no ale děti, jako kamarádi. A ona, no asi taky. Říkám, ne, to asi ne, ne. A pak se to pak začalo řešit, dospělí začali cvrkat po chodbě. A já jsem tam stál v tom pyžamu, prostě, že to se řešilo tak jako na večer. A já jsem tam stál a pro mě, já si to dnes pamatuju, jste to právě vytáhli. To překvapení, ten úžas, jak je to možný, že tohle se může vůbec dít. Jo? A to je podle mě to, ta nádhera, kterou člověk v sobě si musí jako udržet, ale musí respektovat, a když je venku, je to trošku jiný. To je drsný, no. To jsou takový zásady, no. Dneska už jsem se z toho zpamatuju. Tak ono, díky Pánu Bohu, právě vlastně se o tom můžeme bavit, i protože už to vidíme, jo. A posouvá se to vlastně těma generacema, jo. Nemyslete si, že kdyby jako toto, já si to dneska pamatuju, že já jsem měl tu babičku, která byla relativně na tom jako dobře, taková vědma, divoká, přírodní, ale přitom měla hlavu teda naprosto plnou těch předsudků, jo. Se narodila v roce 1913. A vím, že když poprvé v životě mě bylo přes 30, jsem jí něco řekl, jako ve smyslu nějakého nesouhlasu, jako s ní. Koukala na mě, možná podobně, jako já jsem tenkrát koukal jako dítě, jo, na ty dospělí. Opravdu to vypadalo, že vomdlí prostě. Jo. Pak byla taková odtažitá a já jsem jí pak říkal, babi, stalo se něco? A ona, nejdřív jakože jako nic, jo. Říkám, ale babi, ty se chováš úplně jinak. Jo. A ona přinesla takový
takový zápisníček prostě. Tam říká, tady mám všechno. Narodila se Edita, Honza vorila na moře, Jiřina je nemocná. Všecko tam měla, jo. A tady? Petr blbě kecal. Já jsem jí říkal, babi, to smáš. Jako. Ona to měla obyšenou tuškou. Jo. Babi, to smáš, to teda ne. Pak se to už trošku uvolňovalo a trvalo to několik let. A já jsem jí vždycky pak říkal, už jsi to smazala, babi? Jako. Ona, ne, to si teda budu pamatovat. Jako. A pak jednou přišla a říkala, už je to smazané. To jsem ani nečekal, že se mi takhle uleví. Jako. Ale to byl tenhle ten moment, jo, vlastně toho, vykládejte těmhle generacím něco o tom, že se mají ctít děti. Jo, ty, kteří byli vyrostlí a vychovaní, že jo. Já vždycky říkám, můj táta svým rodičům vykal. Byl z Moravy a vykal jim prostě. Jo. Jako co pak tam je prostor pro osobní vztah. Jo. Buďme vděční za to, že se uvolňují tady ty určitý ostrý hranice. Buďme vděční za to, že vlastně dneska už rodiče, neříkám, že všichni, jo, ale přece jen ten trend tady je, že se chováme ke svým dětem jako k partnerům. Já se pamatuju, že mě nadchl právě můj syn, když jednou jsme koukali na nějakou televizi a tam někdo klečel na hráchu, jako, že vlastně tam byl nějaký jako trest, jo, a půjdeš a klečet na, a do kouta a klečet na hráchu. Jo. Teď ten Tonda na to koukal a říkal, co to jako je, jo. A já jsem mu to jako vysvětloval. Pak to vypadalo, že už to snad jako pochopil. A pak jsme hráli nějakou hru a on tam nějak trošku jako fixloval nebo něco tak jako chytračil. A já jsem říkal, no Tonda půjde klečet na hrách. A on se od srdce zasmál. A já jsem si říkal, to je radost, když se vaše dítě vás nebojí prostě. Jo? Protože my jsme, jak říkáte, se učili strategiím, jak vyjít s rodičema, aby to bylo bezpečný, že jo? Aby moc nezuřili a aby nebyli moc agresivní. Takže dneska naštěstí právě řekl bych, že to je ta druhá část toho zadání, že opravdu ta transformace té společnosti běží touhle cestou a je ohromně zajímavý. Já občas mám dojem, že by se klidně dalo říct, že ta transformace nabírá jako kvantový charakter. Takže ona neběží lineárně. Ona působí, že má kvantový charakter. Jo? A zdá se mi, že je to taky mimořádně zajímavý, že vidíte z jedné strany teda totální tlak jako z zrůdného systému, jo, který skutečně dělá, co může. A na druhé straně tady začínají být jako lidi celkem jako v klidu. A Milan se mi líbilo, jak říkal, všim si z toho. Já teda totiž nemám ty Facebooky a tyhle, takže já to jako nesleduju, Instagramy a tak. Ale že prej ohromné množství velmi vtipných komentářů k nějakým politickým situacím nebo čemu, k nějakým rozhodnutím vlády a tak. Ale opravdu velmi nadhledový, velmi jako vtipný, chytrý komentáře k těmto krokům. A já jsem říkal, začínají do tujího. Češi opět uplatňují humor. Jo, národy kolem nás berou klacky do ruky, s rozhodnutím prostě jdeme bojovat, ještě Polska nezginula. A Slováci prostě tvrdo spali. A Češi se začínají od srdce smát. Jo. A já jsem o tom mluvil s jednou kolegyní a říkal jsem jí, hele, důležitý je, aby ten smích nás jako nepřešel, jo. Protože dokud se smějeme, tak je to v pořádku. A zrovna jsem, nevím, jestli to víte, jo, existuje případ, to je teda fascinující. Někde na Šumavě nebo kde žil nějaký pán, on byl potomek jakýhosi šlechtického rodu a koupil si nějakou schátralou nemovitost a jako opravoval ji jako, a bylo to někdy před druhou světovou válkou, jo. Měl takový teda jakoby jakou tvrz trošičku, kupoval kopí a koně a brnění, jo, a oni už mu říkali, tohle je ten jako starý rytíř, hodně ctil ty jako ty cti, ty rytířský, jo, šlechetnost a tyhle věci. Představte si, že když Němci překročili hranice v tom 38. a šli zabírat jako ty Čechy, tak tenhle chlap si sednul na koně a v brnění a s tím dřevcem je jel zastavit. Opravdu, prostě tenhle chlap se jim postavil do cesty, jako jo. Němci prý taky teda zastavili, chvilku jako koukali,
A pak ho nějak objeli a pokračovali dál. A ten chlap, co o tom psal, tak říkal, no, jsou dvě možnosti, buď ho brali jako totálního blázna, anebo respektovali tu rytířskou čest. Ale to je jako, to si myslím, že tady je to přítomný. A možná, že to můžu říct teda na závěr vlastně toho setkání, že vzpomeňme si, že tento prostor, ta českomoravská kotlina, je prostor srdce, par excellence, jo. Par excellence, když se na to i podíváte v souhrnu celé té Evropy, jo, a celé té mapy toho světa, tak to srdce toho prostoru je tady. Já si pamatuju, že jsem jednou četl takovou analýzu chlapíka, který se zabýval nějaký, jak proudí počasí tady po Evropě, jo, a říkal, tady jsou vlastně Karpaty na jedné straně, Alpy na druhé straně, mezi nima to probíhá, ale kdyby tady nebyla Sněžka, tak to není stabilní. Ty proudy, tak je to úplně chaotický. Udělali jsme prý model, jo? Namodelovali jsme si to, Sněžku jsme vyndali, totální chaos. Jo? Víte co, ono je to zvláštní, že jo? Tady jsou nějaký titánský energie, obrovský. A mezi nima taková nemoc jako velká, že? Sněžka. Ale ona to jako vyvažuje. A je to vlastně, nevím, jestli to víte, ale v 68. teďka se odtajňují materiály, protože už uplynulo, že o těch 50 let. A vlastně jeden z hlavních důvodů, byly dva hlavní důvody, proč se mu Rusáci tenkrát vlítli. Jeden byl, aby sem dostali jaderný zbraně, že jo, a museli tady mít teda kontingent svůj. A druhý, stejně závažný důvod, a já si to teda jako dítě pamatuju, že se vedly ty debaty. Kdo je starší, tak si to bude pamatovat líp. Velmi vážný debaty o neutralitě. Jo, v téhle zemi se vážně diskutovalo o tom na úrovni vlády, že bude vyhlášená neutralita. Já si myslím, že jsme byli těsně před tím momentem, kdy znovu naplníme svoje poslání. Protože srdce nestraní nikomu. Srdce je neutrální, srdce je těžiště. Neříká, že tohle je lepší. Teď se tady pěstuje ten rektální alpinismus, že jo? To nesouvisí se srdcem. Ale to srdce, jo, který vlastně my tady svým způsobem, si vždycky říkám, když se podíváte, jako poznáte Poláka na první pohled, Rusa poznáte, jo, i toho Němce vlastně poznáte dost často. Čech to není národ, jako jo. Pro mě jsou to duchovní bytosti, které byly jaksi přitažený tou vibrací toho srdce, jo. Protože když se, nevím, jestli to víte, Čech jako Česká republika nebo český prostor, to Čech a Číše, jo, je to odvozený od toho. A když se podíváte ze zhora na naší zemi, tak nemusíte hledat mapy, jako ve smyslu hranic. Jo, ty hory, je to Číše, je to srdce, jo, je to nádoba vlastně. A tohleto, samozřejmě, kdybych měl být ještě, jako kdybych měl jít ještě o krok dál, tak bych musel říct, že právě protože to je esence tohoto prostoru, tak bych musel říct i to, že všude tam, kde nejsme schopni tohle naplnit, tak se to projevuje formou osudu. Ne moc dobrýho. Jo? Když se podíváme na osud jako tady tohohle prostoru, tak dost často máme takový jako nářek, co nás všechno potkalo a proč nás to potkalo a že teda nás to proč a tak dále, ale vlastně je to proto, já tvrdím, že až dojdeme k tomu, třeba to bude trvat ještě 1000 let, kdo ví, že to srdce bude otevřený, tak věřte tomu, že neutralita bude samozřejmostí a nebudeme muset jí nějak deklarovat. A vlastně to je podle mě to, proč třeba u nás možná ještě větší smysl má o tom mluvit. Protože to lidé jaksi taky začínají docela dobře chápat. No a jsem vždycky překvapen, proto jsem měl rád tady ten příklad toho chlapa, který si veme brnění dřevec a prostě postaví se do cesty německé armády. Že? Tady vzpomínu, jak jsme se dostali k tomu humoru, který nás vlastně jako osvobozuje svým způsobem, obráníme se humorem tomu těžkému. Tak jak jsme se bavili vlastně, kdo jsi mluvil o rodičích, že vás zavírají školy a to vlastně. Tak jsem úplně hlavně vybavila vzpomínka, jelo mi to hlavou, že zhruba tak ve 12, ve 13 jsem vystoupil po první kazetě.
a naši se často hádali tak jako z mého pohledu dítěte jako o kravinách. Provozní věci v domácnosti, nebo mě se hádali. No a mě to přišlo natolik jako bizarní, že jsme bydali v paneláku a tam to jádro vlastně sousedilo vedle kuchyně. A z jádra je, nebo z kuchyně do jádra je slyšet všechno. Že? No a tak jsem prostě si je otáčel, ty hádky, vlastně takový časozběrný audiotéku jsem si dělal. No a když jsem si to zpětně, jako nebyla možnost dávat na YouTube, internet, ani kamarádu jsem to nepouštěl, čistě pro moji potřebu a pro pobavení vlastně, jsem si to tak spíš zpětně jako ten seriál jako pouštěl. A přišlo mi to čím větší odstup jsem o to měl, čím mi to přišlo jako vtipnější právě. A teprve po čase jsem viděl pak Homolkovi a slunce se kde ten troška vlastně přiznával, že čerpal, že jo, vlastně tu inspiraci z Papouška a z Forma. A já jsem si říkal, že ten troška nebo ten Forma u nás měli snad štědice. To je stejný rok. A to bylo třeba 85, 86. A přišlo mi to, nebo teď jsem s tou vědnul, že jsem se tím možná tak jako, z začátku jsem se jako zvíral, protože jsem to chtěl poslouchat, jako obtěžovalo mě to. A když jsem v tom našel vlastně takový zlatý bizarnosti těch hádek, jako nahrával jsem si to, tak jsem v tom našel vlastně takovou způsobu zábavu a vlastně, nevím, jestli jsem to tím jako vytěsnil, nebo jsem si to nějak prostě jako transformoval do zábavný audiotek. No, zaplať pánu za to. To jsem mi připomněl, já jsem měl známýho, jmenoval se Josef Hrubý, byl to takový básník právě tady z Plzně. A on pracoval v 68. v Plameni, což byl vlastně velmi zajímavý literární časopis. Protože moje máma se vždycky zajímala o tyto věci, tak jsem měl potom šanci si to studovat a to sbírala. A s těma lidma se jako taky znala, takže jsme i s tímhletím pánem jsem si mohl jako psát. A on měl výborný zážitek, protože tehdy v tom, samozřejmě neutralita nebyla, to víme, že jo, vyřešili to tanky. A všichni tyhle lidi přišli o práci, jo. Jako už nemohli dělat redaktory, kteří dělali předtím, tak prostě tady ten pan Hrubý našel ze zoufalství práci v moštárně, kde vyráběli mošt, jako reklamní agent, jo, že bude vymýšlet reklamní slogany. A on prý jako se na tím jako zamyslel a ten ředitel mu říkal, hejte se, vy už tady pracujete měsíc, ještě jste nepřinesl ani jeden. Jo. Ten slogan. A on, už to skoro mám. Pak za něj přišel a řekl mu, já jsem, myslím, už na to přišel, co bych jako navrhnul. Píte mošt, jeho došt. A ten ředitel říkal, něco mi tam drhne. Jako. A ten pan Hrubý mu řekl, to je teprve začátek, já teprve začínám, bude se to snad zlepšovat. A to je to ono, jo, jako, tudy zřejmě, jako no, proto právě, že se vždycky dostaneme pak k tomu Švejkovi, který zřejmě reprezentuje určitou jako duchovní sílu toho národa. A myslím si, že ta síla je tak obrovská, že jako každá velká síla musí být prostě devalvovaná, že jo. Proto pak se z něj udělá takový mrťafa, který, já si vždycky říkám přesně, proto pak je ten odpor, že ho vůči Švejkovi, protože když se podíváte na Švejka a chcete ho fakt pochopit, tak to je zenovej mistr. Švejk je zenovej mistr prostě, jo. To není žádný jako, já si vždycky říkám, že to, jak ho ten Lada namaloval, jo, a jak potom byl jako stylizovaný vlastně, poslechněte si spíš radši, jestli vás to zajímá. Myslím, že Verich natočil nějaký kousky ze Švejka. Celý audio je na české rozhlasu. No, je to tam a tam uvidíte, jako, co to je Švejk. Jo. To není žádný, jako, my vždycky říkáme, že já miluju tam jako jeden moment, jak to je, že tam je v hospodě nějaká debata, Švejk je tam jako přítomen a pak najednou tam je hovno, řekl Švejk, ve snaze zapojit se do debaty. To je jako Švejk, jo. My jsme si říkali, toho má hrát Landovský, nebo nějaký takovejhle prostě jako
jako Jarda vyprávěl, že v Landovským, že natáčeli o něm ten dokument a teď oni natočili materiál, který měl s Landovským a Landovský pak už byl na odchodu a tam ten štáb se ještě radil, co budou jako dál dělat. A Landovský se postavil a chtěl se rozloučit. A oni už o něm jako nevěděli, jo. On prostě tam stál, chtěl jenom říct nashledanou a oni už to, tohle a táme to a tohle. A on prý asi minutu je pozoroval a pak řekl: "Myslím po anglicku." To je Švejk, jo. Protože jako kdyby náhodou někdo si představil, že by Švejk mohl být takovej, jak byl jako stylizovaný, jo, tímhletím jako kastračním modelem, tak by v té hospodě si neškrt. Protože vám někdo vypráví nesmysly. Úplný. A vy fascinovaně nasloucháte prostě. To musí být prostě fakt jako energie, jo? Jako taková, která to převálcuje prostě. Ne, že takový, to jsem znal jednoho, takovýho, no. Jo, to by, já myslím, že by tak asi řekl dvě věty, jo. A oni, jo, jasně, a prosím tě, to jsem chtěl, jako, jo. To ne, Švejk je mistr, prostě, jo. Mistr, který přesně ví, co se děje. Nehne s ním nic napravo ani nalevo. Já nejvíc miluju, že, jako, jak je taková ta, jak právě šel do té Putiny, že jo, tam. Já čeká na tom nádraží, pije ty piva jedno za druhým, propije všechno, všechny vlaky mu ujedou a pak nějak mu tam někdo říká, co tady dělá ten voják, že jo? A on říká, poslušně hlásím, že se mi stala ta nehoda, že jsem pil jedno pivo za druhým, až mi ujeli všechny vlaky. Jo? On jako, to je jako, on nemá potřebu ani se jako vymlouvat, ani se ospravedlňovat, v pohodě vám to takhle řekne, jak to je. Prostě. To je síla. Jo. A v jistém smyslu zrcadlí, a ještě si myslím, že je tam zajímavý, vědět, že on zrcadlí tu situaci přesně. A vždycky kreativně. Jo, on je vždycky o krok vepředu. Před těma všema, jo, že ty jenom reagujou. Ale on je kreativní. Jo, on je ta síla. Když tam volá, nestřílejte. Jsou tu lidi. Já bych chtěla navázat vlastně na to, co jsme tady slyšeli a chtěla bych říct, že to otevřené srdce vnímám tak, že lidi by měli stát hlavně za sebou. A pamatuju si, že když jsme byli malí, takže jsme jezdili k prababičce a vlastně babička říká vždycky, ano, říkejte to dobře s prababičkou. A pak zase mamka třeba, když byla mladší, tak měla taky ty tendence. Já jsem žila taky v zahraničí další dobu. A pamatuju si na to, že jsme vlastně s mamkou jeli navštívit babičku a prababičku. A když jsme přijeli do Týna na Vltavu, tak už babička volala, že prababička vyšila, že jsme tam měli být 5 hodin. A že vlastně pak budou ty zprávy a ty rituály a přesně 6 večeře a tak dále. No a my jsme řekli, že už jsme teda v Týně, že jsme tam za chvilku. Když jsme tam přijeli, tak prababička, která nás nějakou dobu neviděla, se k nám vrnula, prostě na nás v podstatě křičela, že kde jsme tak dlouho a že no teď babička z toho byla taky hotová, tak ta taky křičela. Mamka si zvolila boty bundu, já jsem si zvolila boty bundu, říkám, no nic, tak důchodkyni se to nehodí, tak se zase opůj a jedeme zase těch 50 km zpátky. No a my jim obě koukali, vůbec nechápali, co se děje, tak zase začali, no tak jedete po Týně, tak já vás obdivuju, tak najednou úplně otočili. Najednou se návštěva konala, najednou všechno bylo tak, jak má v podstatě. A já si myslím k tomu, že i dneska vlastně spousta rodin žije v tom, že ty lidi se navzájem neznají. Právě tak, jako říkala předtím. Ano, že jsou za těma maskama. Jo. Přesně tak, že jsou všichni za těma maskama a bojí se projevit a v podstatě oni mají nějaký uměle udržovaný vztahy nebo něco, ano. Protože nikdo si netroufne vlastně postavit ty vlastní hranice a jestli tomu správně rozumím, tak to je i to otvírání srdce, že to ano. Není o tom jenom se nechat zraňovat, ale je to o tom si prosazovat to, co mě osobně dělá dobře. A já osobně teda jsem opravdu měla problém s tím nechat ty babičky a prababičky v tom, že jsem nějaká. A radši jsem, a byla jsem teda na sebe hrozně pyšná, když jsem mamce řekla, ať se obojí, že jedu domů, že tohle nebudu poslouchat, že to je můj čas. A od té doby se to nekonalo. No, přesně. Ono totiž jedna z těch kvalit otevřeného srdce samozřejmě je transparentnost. To je prostě transparentnost. A je to, a indiáni říkají, vy se furt divíte, že vám lidi nerozumějí.
když jako nemáte svůj tvář. Vy nabízíte masku. No tak lidi reagují na masku, že jo. A vy pak máte dojem, že vám nerozumí. No tak prostě buďte transparentní. To je fakt jako dost podstatný a samozřejmě, že zaplať mámu za to, jo? Že se vlastně jakoby, jak říkám, když se na tohle, když sledujeme, co se vlastně dneska odehrává, tak mně se v jistém smyslu zdá, že jako můžeme být fakt vděční Bohu, že žijeme tady, v tomhle prostoru, kde najednou lidi se přestávají k sobě chovat jako cizí. Mě někdo říkal, že kdo pamatuje první republiku, že bylo normální, lidi vytahli židle prostě na ulici, odevřeli si víno, někdo vytah kytaru, prostě jo, jako byli zvyklí jako sdílet spolu prostor. Samozřejmě dneska, že ty technologie, bohužel, ty lidi zavírají prostě do jejich jako inkubátorů, jo. Ale já mám dojem, že jako už jenom to, že se tady takhle sejdeme, je vlastně jasná zpráva, že? A možná, že dobře, že byl ten covid, kdy najednou to nebylo samozřejmě. To vypadalo, že lidi už se nebudou moc potkávat, máš, je to nebezpečné. Tak já jsem se chtěla zeptat, můžu? Ano. Jak vnímáte vysokou citlivost u lidí ve společnosti, jestli se to třeba někdy nemůže zaměnit s chorobou? Já vám jako to řeknu asi takhle. S poruchou osobnosti, nebo bývá to spojený třeba s velkým talentem, s vyšší inteligencí. Ano. A ty lidi jsou vlastně jiný a jejich menšina, že jo? Citlivost je úžasná vlastnost, ale když se na to potom díváte jako z hlediska těch duchovních ctností, tak je dobrý být citlivý, ale hypercitlivost moc dobrá není. Jo. Ta se ani moc necení, protože když vstupujete do nějakého prostoru, tak je přece jasný, že tam je obrovské množství energií. A ty energie, pokud je člověk takzvaně jako hypersenzitivní, tak on tam nakonec nemůže moc fungovat. Jo. Protože všecko ho bude nějakým způsobem jakoby ovlivňovat a on pořád na to bude reagovat. Jo. Takže tady se to moc fouká, tady je málo vzduchu, tady je to takový moc hořký, tady zase citron, ten citron není jako bio. Jo. A v tuhle tu chvíli si myslím, že spíš člověk zjišťuje, že ano, citlivost je úžasná věc, ale hypersenzitivita myslím ne. A to jsou často věci, které vedou k psychickým onemocněním. Jo. Protože pak vlastně zjistíte, že já jsem znal člověka, který o sobě tvrdil, že je Buddha, ale samozřejmě nemohl jít na nákup, že jo? Na nákup chodila jeho žena. Když jste k němu přišli na návštěvu, tak vám vzal mobil, vypnul a strčil do trezoru. Do trezoru prostě, jo. A já mu říkám, a proč ty nemůžeš jako tam do samoobsluhy jako na nákup? Já načítám ty příběhy těch lidí a to je něco strašného. Jsem říkal, to je přece jasný. Jako, pro Boha, co si myslíš, jako, že sem chodí nějaký jako budové? To je jasný, že tady prostě je to jako velmi složitý a velmi náročný. Ty si myslíš, že jsi jako mimo to? Já ty příběhy nemůžu číst, prostě já nemůžu prostě, no. A pro mě tohle je ta hypersenzitivita, jo, jako tenhle ten moment toho jako kdy na hraně, protože pak už samozřejmě tam je, když je ten nerv úplně obnažený. Tak tam není to poznání, že jo? Není tam ta síla vlastně, jo? Je tam jenom ta reaktivnost, je tam jenom ta citlivost. A jako samozřejmě, že to tajemství spočívá v tom udržet si tu citlivost a vnímavost, ale zároveň, protože když mluvíme o srdci, tak v tom srdci je to těžiště. A jestliže mám otevřené srdce, tak já můžu být velmi vnímavý, ale nebude to se mnou cvičit, nebude to se mnou málat. Jak říkám, můžu sdílet s člověkem i velmi těžkou chvíli, ale nemusím, když on se cítí blbě, já nemusím se cítit blbě. Jo, jako tady je těch zlozvyků strašný množství, jo, a jsme v nich udržovaní. Někdo nám říká, že sobectví je být sám sebou. To je sobectví. Jo. Naopak altruismus vyhovět. Jo, je to ohromné množství zmatků, jo, který v tom prostoru je. A srdce je takový ten kalibrační nástroj, který pokud ho teda budeme udržovat jako otevřený, tak samozřejmě nám pomůže v tom, jo, se jako nenechat tolik zmást. Takže takhle to vnímám já, hypersenzitivitu, jako pokud někoho trápí, tak si myslím, že nějaká desenzibilace jako stojí za to. Jo. Konec konců to, pokud vím, třeba Hrabal je výborný příklad, jo, který měl hrůzu z lidí a furt chtěl utíct někam jako do těch svých sběrných surovin. Ale on teda řekl, že
to cítil jako únik a tak šel dělat na zádražní putiky Pingla. A říkal, chodil jsem tam s obrovským odporem, s hrůzou, se strachem, sevřený žaludek prostě. Roky. Než se naučil to milovat. Než se naučil ty lidi mít rád. A pak říkal, a pak jsem mohl jít do těch sběrných surovin. Že už to nebyl útěk. Tady někdo se... Ano? Málo, co si vybavil, tak mě přišlo na zlý stranu, když se mě mamka zeptala, a podívej, to je hezká modrá něco, já už si nepamatuju, a říkám, ale mě se víc líbí ta růžová. A to si čítala, tak máš problém s autolitou. Ale to často slýchávám, jako i to právě. To je ono, pak je totiž výborný, to jsou přesně ty mantry, jo. Mě říkala jedna paní, že jí otec furt opakoval nějakou větu, koukej rovně, dávej nohy před sebe, jo. Něco, co vlastně, když byste hledali smysl toho, tak to fakt bude jako složitý, jo. A jí bylo 50 a ona říkala, já jdu po ulici, takhle je výloha, a já kontroluju, jestli jdu rovně a dávám nohy před sebe. Tyhle mantry mají obrovskou sílu, čím jsou blbější, tím víc se zapisujou, jako. Ano. Jak si myslíte, jakoby, jak to udělat, aby se dětská srdce nezavřela? Jako ty, komu se odpavíme od otevírání, se chtěli, ano, ano. Ale jak to udělat, aby se děti vůbec nezavřela? No já myslím, že o tom mluvíme, jo. Řekl bych, že pokud jsme schopní k něm zůstat partnerský a otevřený, přátelský a pokud umíme být na jejich straně, nemyslím ve smyslu jako nějak stranit, jo. Ale například je ochránit před určitým typem ignorace, jo, se kterým se budou asi setkávat, protože dítě, jako nejtěžší situace pro dítě, je moment, ne to, že se jenom setkává s tím, o čem jste mluvila, jo, že je jako zaražený vlastně z toho, co se tam děje, ale když se ještě k tomu přidají ty rodiče. Jo, to znamená, já mám rád ten příklad, že ho potkáte někoho, ahoj holčičko, jak se jmenuješ, jo, holčička stojí, kouká, nejpřirozenější reakce prostě na takovou neomalenost. A maminka řekne, no tak neřekneš, jak se jmenuješ. Jo. V tu chvíli je tam ta holčička úplně sama. Úplně sama. Tady je neomalený někdo, kdo se ani nepředstavil. A když si zkusíte představit, že by ta maminka řekla, asi vám nebude říkat, jak se jmenuje, víte? Mám dojem, že se jí nelíbíte. Jste trochu takovej jako vlezlej. Se jí asi zdá. A v tu chvíli to dítě se cítí bezpečně, že jo? Protože je tam někdo, kdo s ním rezonuje, někdo, kdo mu jako rozumí, jo? Já mám třeba rád, já nevím, jak ta paní, že jo, která psala to, vychováváme svoje děti a rosteme s nimi, že jo, něco takového. A ona právě říká, jako děti někdy říkají věty, ze kterých jsou dospělí jako v šoku. Chci, aby si... Přijdete za dítětem, půjdeme domů. Chci, aby si umřela, řekne dítě. No a co řekne náš robot? Tohle přece, ty si přeješ, aby maminka umřela. Že robot to nechápe, že jo? Ale maminka by mohla chápat, že tady vytrhuje dítě z jeho situace, ve který by chtělo být. Dítě řekne tohle prostě. A tato autorka říká, že se jí zdá jako velmi vhodný říct, vím, že se ti nelíbí, že teď musíš odejít. Dítě může ještě jednou klidně říct, doufám, že umřeš brzo. A maminka by znovu měla vlastně říct, já to chápu, že tady chceš zůstat. A pokud to dítě dostane tohle, že jako vím, jak se cítí, tak se zvedne a řekne, můžeme jít. Když se z toho nedělá ta scéna, když se kolem toho neudělá jako to drama, jo? Že to drama z toho bude dělat to ego. Jo? Takže když se ptáte na tohleto, tak pokud jako zůstávám s tím dítětem, jsem schopný být s ním partnerský, ale samozřejmě pak ještě musím trochu být jako bdělej vůči tomu, že to dítě opravdu mnoho věcí nezná. Já vždycky říkám, my se potřebujeme od dětí učit jako té otevřenosti a tomuhle tomu typu té svobody. Ale zároveň to jediné, co dítě neví, právě jsou ty hranice. To skutečně neví. My to už trochu víme a když se nám podaří informovat dítě o hranicích s láskou, s empatií, s porozuměním,
tak to dítě ty hranice taky přijme. Pojďte, i Milan se nakonec prostě tady říká, že jako se mu zdá, že jako to je možný. Jo. Může se zeptat, jak byste postupoval, když už třeba ta žena je otevřenější i vůči těm dětem a ten muž, partner úplně ne. Že má neustále takový pocit, že musí jednat z ty po pozice většího, silnějšího, agresivního mamuta. A úplně skvělý dovětek je, naši mě taky byli a podívej se, jsem normální chlap. Já vím, no to je jako hodně typický samozřejmě, ale myslím si, že jako stranictví v tomhle tom nám nepomůže a je skoro dobrý jako připustit, že to dítě si vybralo ty rodiče oba. A že fakt nejde o to, jako kdo z nich vyhraje. Jo. Když nechci vyhrávat, když prostě třeba to dítě opravdu vedu k tomu, že může být osobnost zároveň určím hranice odmítnutí přijetím, že jo, to tomu se myslím, že říká tomuhle systému, že tomu dítě, ano, chápu tě, ale je zapotřebí teď udělat to a to. Ano, ano. Tak když ten druhý není ochoten, tak ho mám nechat v tom, ať je prostě dál, jaký je. No vy si nic neuděláte, že jo. Jako, já si myslím, že to, co můžete dělat vy, je právě tomu dítěti dodávat tu sílu. Jo, to, že jako, protože zkuste si představit, že ty rodiče jsou oba takový, no, to je vlastně to, co jsem říkal předtím, jo. Tam to dítě zůstane úplně samo a opravdu je to pro ně těžký, tady má aspoň někoho, s kým jako může mluvit, jo. Kdo tam je s ním a kdo tam je pro něj. A samozřejmě, že ten otec zase učí to dítě jako jiným věcem, jo, právě tomu, jako jak to teda v tom světě taky bude, protože jistě to není jako jediný jako autoritář, se kterým se to dítě za svůj život setká, že. Ale určitě bych spíš bych mírnil napětí, to víš, tatínek si to, on ti to říká, protože si to myslí. On je o tom přesvědčený, že to tak když je. Když vám reaguje sedmiletý dítě, tak je úplný debil. Protože to ne? Už ve škole prostě slyšel a přijde mu vhodný tohle oznámit tatínkovi. A je dobrý, já jak říkám, já se vždycky snažím v těch situacích prostě trochu mírnit ten hrot a řeknu, ano, on tomu věří, tatínek tomu věří. Já vždycky, když na mě jdou ty lidi s tímhletím, tak říkám, doufám, že aspoň věříte tomu, co říkáte. Páč, kdybyste tomu ani vy neměli věřit, to by bylo blbý, jako. A už tím otupíte ten hrot, rozumíte, nemusíte jít do konfliktu, protože tohle, to je starý model světa, on má rád konflikty, on má rád vlastně, jako, střety a tohle z toho žije, že jo? Negativní energie vlastně žije ten starý svět. Tak to máme? Ještě tady. Ano. Ještě jako ohromně třeba v tomhle, mě pomáhá. Vlastně jako odrodit se od těch rodičů. A pak si uvědomí, že jsem tady jako za sebe a že mám tu zemi a tu slunce. Jsem se vlastně vybavila, já jsem šla teďka v létě s kamarádkou po Šumavě. A tak, jak jsem potom v tom průměře, tak jsem se vlastně přesně vybavila, já jsem jako nebyla mi úplně dobře, nemělo být úplně jako ideální počasí. Takže jsem vlastně pořád říká, že musíme být stán. A teď jsem jako, že obalili jsme, já jsem balila celý den, prostě všechno, že ty věci a tak, nikdo a to. Dala jsem to na záda a prostě jsem říkala, že je strašný těžký. Tak jsem jako vyhazovala, že je všechno prostě bezpadný. A furt to bylo šíleně těžký. Kamarádka měla přejet, zase to bude hlavně věc jako var. Ona přijela dřív a já jí říkám, jak se cítíš? A ona, no nic moc, je to strašně těžký. Tak jsme vlastně tady jako spolu stáli. A obě jsme najednou říkali, když tady vyhodíme ten stan, prostě o nás bude postaráno. Prostě my jenom jako budeme a budeme vědět, že potřebujeme prostě dobře se vždycky vyspát a to bylo v pořádku, ale vždycky něco najde. A pak jsme to jako vyhodili z toho batolu, opravdu ten krumíř. A byla to obrovská úleva, že jo. Samozřejmě jsme vždycky našli vždycky jednu z toho, no. Jsme jenom platili, prostě se to postaralo všechno, že jo. Já jsem si ale uvědomila, že tohle jsem mohla udělat jen díky tomu, že jsem našla vlastně důvěru v tom něčem jiném. V tom, co třeba přesahuje i ty moje rodiče. Že prostě oni jsou nedokonalí, že jo, tak jako já. Jo, ale vlastně tohle, ta důvěra, že je tady ale ještě něco jiného, co se o mě postará, když já budu prostě
spojená se sebou a vidět, že prostě tohle neunesí. Jo. Ale bylo tam jako skvělá zkušenost toho, že tam bylo fakt to tělo. Vidím, že to si pro mě předává. Když si chceš jít, tak s důvěrou prostě odešli se. Ano. A tohle takový jako zásadní, protože to je ještě něco jiného, než jenom pro rodiče. Tam je právě ohromně důležitý v tom, co říkáte, že už mít tu zkušenost s tím, že když to člověk pustí, tak to pole to opravdu jako umí. Tam ještě byste chtěla k tomu něco? Jo, na, já jsem jenom chtěla říct, že jak jsme se tady, jak tady říkali ostatní lidi o těch, o té výchově a o těch dětech a co od nás přejímají a co my jim dáváme a kde je brzdíme a tak. Takže já, jako moje životní zkušenost je taková, že na to je úplně ideální žít v jedné domácnosti s autistou, který to má úplně na fraku a nezajímá mu vůbec, jak co my do něj vkládáme nebo co od něj čekáme. Ten prostě jede a je to vlastně, já teď nechci být vůbec patetická, ale je to vlastně takový velký učitel. A já jenom celou dobu čumím, co všechno prostě, proč ho mám a co mi to v tom životě dává a co mě to učí. A jak je to veliký dár, ale jako nemyslím to teď nějak, jako, že je to doják, ale že je strašně jako, jako hezký sledovat, jak ty autisti jsou tady od toho úplně odpojený a je to úplně jedno. Jasně. To je jejich svět a vůbec žádný naše nějaký jako pravidla a nesmysly a jim je to úplně jedno. Tam jo, to když oni říkají, že oni, když pak jako je šance s nima trochu víc jako komunikovat, tak oni říkají, my jsme nepřišli sem vést diskusi. No. Vy jste jaký diskutéři, všechno byste chvíli jako no. probírali. Ne, my jsme diskutovat jsme nepřišli. No. A mě vždycky jako, já si i ty jeho hlášky, protože on jako je schopný komunikovat, tak já si ty jeho hlášky zapisuju, protože on vždycky prostě jako z něj vypadnou prostě takový neuvěřitelný věc, že já jenom čumím. Jenom prostě úplně si říkám, aha, ok, dobře, tak já už mlučím. A já vždycky jako úplně usadím, protože ne, už to řekla jednoukrát, už to neopakuj. Jo. A jako jednou, jedinkrát, a to je jenom taková jako rychlá historka vtipná, když mě opravdu něčím strašně naštval, měl nějaký prostě záchvat, byl protivnej, byl, a já jsem mu řekla tak, a já jako maminka končím. Najdi si nějakou jinou, protože já už nemůžu prostě, a protože já s tím žiju sama. A on mi řekl, okamžitě mi ukáž rodný list, protože to je úřední dokument. A tam ty jsi zapsaná, za to taky ty mohla. On pro mě jako dal najevo, že jako nemám šanci, jako to je to, že to tak jsem tam tak chtěla. Jo, to je dobrý. Já mám rád, jak říkají, že jo, někdy říkají, že jaký jsou ty autistické odpovědi na některé ty jako složitý otázky, nad kterými máme, jo, kde byla podepsaná Mnichovská dohoda, že jo. Tam dole jako pod textem. My si myslíme, že to nevíme a oni s tím problém nemají. A jeden auták mi říkal, že vždycky, když jede vlakem a tam přijde kontrola jízdenek, tak on hned kouká, kde ten Zdeněk jí a co jí, jako jo, jízdenek. Kontrola jízdenek. Oni mají fakt jako krásný svět. Tak jo, tak já vás děkuju. Jenom bych na závěr chtěl říct, mi to občas to Jarda říká, na závěr těch 4 hod, a já si myslím, že to je fakt ohromná zkušenost a že jako přesně podtrhuje to dnešní téma. Jo. Když nějaká maminka se nějak právě rozčílila na chlapečka, že jo, který nějak nedělal to, co ona si myslela, že by měl dělat, a prej nějak mu řekla, tak víš co, jestli to teda nepůjde po dobrým, a on jí řekl, jestli to nepůjde po dobrým, tak to nepůjde vůbec. To myslím, že je univerzální. To bychom měli jako mít na zřeteli a nestrácet to ze zřetele. Když to nepůjde po dobrým, tak to prostě nepůjde. Mějte se krásně. Děkuji.